Tak, dobrý den, zdravím všechny u dnešního webináře. My se teda dneska podíváme na nastavení Google Ads kampaní ve vyhledávání. Napřed si vezmeme nějakou kratší teorii, tu si vezme Kamila a já vám potom ukážu praktické nastavení jedné konkrétní kampaně, jak bychom to udělali. Webinář je spíš jakoby tak pro začínající, možná středně pokročilý, neřekneme vám tady úplně nějaký špeky, ono v tom nastavení těch špeků až za stolik není, nebo jsou, ale jakoby jakmile člověk jednou ví, tak tam už není nic úplně objevného. Kdyby tady byl nějaký extra profík, tak jenom aby nebyl zklamaný, že mu tady neřekneme, jak nastavit kampaně dvakrát lépe. Ale určitě je dobrý si spoustu těch věcí, když to člověk ví zopakovat, protože my občas se přistihneme, že když to po sobě kontrolujeme, uděláme tam chyby, na něco zapomeneme a tak dále. Ještě. A jo, to jsem už řekl, takže ještě jednou lajky, odběr, děkujeme. Pokud to sledujete třeba ze záznamu a YouTube vám to pouští v nižší kvalitě, tak ten náš záznam je v 1080, tak si to můžete vpravo dole zkusit přepnout. Někomu, když má pomalejší připojení, se to standardně pouští v nižším rozlišení a pak to vypadá ještě rozmazaněji, než vypadá. Kolegyně Kamila, ta, která vás teda provede za chvilku většinou té teorie, tak ta má u nás na starosti zejména email marketing, veškerou tvorbu obsahu a Google Ads kampaně spravuje pro některé menší střední klienty. Já pak se starám spíš o ty větší klienty a starám se třeba o náš web a o nějaké složitější marketingové strategie. My jsme vznikli před, už to bude přes 11 let vlastně, skoro 11 a půl, kdy jsme byli na začátku čistě jenom PPC agentura, čistě jenom Google Ads, jsme dělali S-Click a postupem času, jak jsme rostli, tak rostly i naše zkušenosti, znalosti. Teď už máme i vlastní IT tým, který umí vše ohledně Google Analytics, kódu, Google Tag Manageru, interpretace dat, algoritmy na míru a tak dále. A jinak veškeré portfolio online marketingu jsme schopni pomoci vám, ať už s vlastními silami, anebo na některé věci, které třeba nejsme úplně profíci, tak máme externí kolegy, kteří nám s tím mohou pomoci. Tak já teda jinak doufám, že jsem nás nezapomněl. Jo, když budete mít nějaký dotaz, tak pište do chatu. Pak zejména třeba u té praktické ukázky, já nebudu úplně vždycky zastavovat na ty dotazy, ale když Kamila bude se dívat na chat a bude tam něco k tématu, tak mi to třeba rovnou hodí a jinak na ty ostatní otázky odpovíme na konci, takže na všechny se nějak dostane, až se tím pak na konci probereme. Takže klidně se průběžně ptejte, kdybychom vám neodpověděli hned, tak prosím strpení a na konci zodpovíme všechno, na co se nedostaneme v průběhu té praktické ukázky. Tak Kamilo, můžu ti předat slovo. Děkuji, Filipe. Tak já vás taky zdravím, taky vás vítám. Určitě jste dneska všichni přišli především kvůli té praktické ukázce, tak já to nebudu úplně zdržovat. Mám to zhruba na 10 až 15 minut, takový jenom úvod, než se pustíme do té praxe. Tak, co nás dneska čeká? Čeká nás teda v té teorii, než začnete vůbec s placenou reklamou, co je potřeba promyslet, jakým způsobem můžeme měřit konverze, jaké jsou způsoby strategií nabídek, které můžete zvolit, jaké se dopouští naši klienti nebo ne naši klienti nejčastější chyb. A dost často jste se ptali také na to, jak využíváme umělou inteligenci při tvorbě reklam, tak i to jsme tam zařadili. A potom už předám slovo Filipovi na praktickou ukázku. Tak, jdeme na to. Než začnete s placenou reklamou, abyste nevyhodili peníze oknem. Co je potřeba si promyslet? V prvé řadě se podívejte na váš web, na jeho kondici. Jestli jsou tam všechny podstatné informace viditelné, jestli je ten web logický, jestli je strukturovaný, vyzkoušejte si cvičnou objednávku, jestli všechny kroky fungují, jestli na sebe logicky navazují, jestli máte uvedené všechny platební doručovací možnosti. Já tady vždycky říkám zásilkovnu, že to je takový must have, zásilkovna, Apple Pay, Google Pay, to jsou dneska věci, které zákazníci očekávají už v podstatě. Další otázkou je, abyste si uvědomili, jestli je vůbec placená reklama pro vás vhodná. Co tím myslím? Pokud jste v situaci, kdy máte nějaký produkt, který nikdo nezná a nemáte dostatečně velký finanční polštář, abyste spustili nějakou velkou výraznou akviziční kampaň, pokud možno na více kanálech současně ještě, aby měla větší efekt, tak je určitě těžké prorazit. Stejně tak u B2B segmentu. Tento segment se vyznačuje delším nákupním
procesem. Většinou je tento proces několika krokový. Majitelé firm srovnávají nabídky více firm, navíc i třeba vyhledávací dotazy u B2B segmentu jsou dost specifické a dost často se setkáváme s tím, že jsou také málo hledané. Placená reklama se také málo kdy vyplatí u propagování identického produktu. Mám tím na mysli typicky produkty z multilevel marketingu. A to právě proto, že tyto produkty jsou vlastně stejné a jediné odlišení je zde cenou, což zase z hlediska nějakých odměn a nějakých provizí není úplně rentabilní a možné. A v neposlední řadě, pokud prodáváte nepovolený sortiment, nepovolený mám na mysli právě ze strany těch PPC systémů, týká se to například léků, potravinových doplňků, konopí nebo alkoholu, tak neříkám, že zde inzerce není možná, ale je určitě hodně omezená. Další otázku, kterou byste si měli položit a kterou byste měli znát i o půlnoci, jaký máte USP, to znamená jedinečný prodejní argument. Možná vás klamu, ale doprava zdarma nebo vše skladem už jsou takové věci, které opět zákazníci považují za standard a samozřejmost. Takže se snažte odlišit, promyslete si své originální USP, pokud možno ještě před samotnou tvorbou reklamy a toto USP potom použijte v reklamě. Další položkou je určitě rozpočet. Spousta klientů se nás ptá, a kolik tak asi na to kliknutí budeme potřebovat. To je strašně individuální. Samozřejmě záleží jak na vašich možnostech, tak také na tom, jaká je v oboru konkurence. Ale kromě kliknutí musíte také zvážit další náklady. A to nejen na případnou správu, protože pokud si budete kampaně spravovat sami, tak v tomto v uvozovkách ušetříte. Ale je potřeba si spočítat i takzvané ROI, to znamená celkové náklady. Tam započítáte režie, mzdy, sklady, to znamená nejenom samotné kliknutí. Kdo se bude o kampaně starat? Já už jsem to nakousla, možná zvládnete sami. Ovšem je potřeba, abyste si ujasnili, jestli máte jednak dostatek času a také znalosti. Protože někdy si klienti myslí, že jim stačí spustit jedna performance max kampaň, to znamená automatizovaná kampaň a vše pojede samo. A ono to samozřejmě není úplně pravda. Další otázka, která by vás mohla napadnout, jestli vám stačí reklama pouze na Google. Kromě toho, abyste si ze začátku identifikovali vaše zákazníky, jestli vůbec na tom Google jsou, tak v případě e-shopu je určitě dobré otestovat těch marketingových kanálů více. Mám na mysli třeba srovnávače zboží nebo S-click obsahovou síť a samozřejmě v neposlední řadě také sociální sítě. V tomto je dobré nesázet všechno na jednu kartu, protože se může stát, že Google změní ze dne na den pravidla inzerce a pokud budete pouze tam, tak přijdete o objednávky. A nepodceňujte také dlouhodobé budování brandu a sílu obsahové strategie jako takové. Logistika. V nedávné době jsme se setkali se zákazníkem, který nám vysloveně řekl, chci prodávat, ale ne zas tak moc. Spusťte to, ať to vydělává, ale tak nějak jako rozumně, to jsou doslova jeho slova, to si nevymýšlím. Protože my nemáme moc místo, aby jsme pořídili více zásob a stejně tak na to nemáme i moc finančních prostředků. Takže toto je další věc, kterou si promyslete dopředu. Spočítejte si, jakou máte finanční a skladovou kapacitu, abyste případný zvýšený nápor objednávek zvládli bez problému odbavovat. Vím, co chci, tady jsem to dala s smajlíkem, ono to zní trošku směšně, ale spousta lidí samozřejmě ví, že chtějí vydělávat, ale neví už, jak to uchopit dlouhodobě. Říká se, kolega Michal to velice rád zmiňuje a věřím tomu, že to tak skutečně je, protože dnešní doba je vysoce konkurenční, a to prostředí je tak plné konkurence, že je téměř nutnost, abyste investovali 20% do budování brandu, protože jedině tak budete fungovat dlouhodobě. Tak, toto jsou takové základní myšlenky, které byste si mohli nebo měli zvážit, než začnete s placenou reklamou. A my se podíváme na takový problém, který často bývá kámen úrazu, a to je měření konverzí. Konverze je vlastně nějaký cíl nebo akce, kterou sledujeme a
podle kterého měříme, jestli jsou naše kampaně úspěšné. V případě e-shopu je to jednoznačně hodnota prodeje, to nás zajímá víc než jen počet objednávek, protože pokud měříme počet objednávek, tak sice víme, že u nás nakoupilo 30 lidí, ale nevíme, v jaké hodnotě, protože někdo mohl koupit za 100, někdo za 5000 a to jsou samozřejmě podstatné rozdíly. Kromě toho, že tyto konverze rozdělujeme podle typu toho webu, tedy na e-shop a ne e-shop, zjednodušeně řečeno, tak je také dělíme na primární a sekundární. Filip to potom bude ukazovat v té praktické ukázce, ale úplně stručně, primární konverze si představte jako hlavní cíle té kampaně. Proč vůbec tu kampaň spouštíme, co tím sledujeme. Zatímco sekundární konverze jsou vnímány jako takové pomocné nebo vedlejší cíle, které ale pomáhají těm primárním. Tak už jsem zmínila, že u e-shopu je primární konverze hodnota prodeje a můžeme také sledovat sekundární konverze, což může být přidání do košíku nebo nějaké zobrazení produktu. U služeb nebo u webů nás nejčastěji zajímají lídy, to znamená kontakty. To znamená, že konverzí zde může být vyplnění poptávkového formuláře nebo kliknutí na e-mail, tedy napsání e-mailu, nebo kliknutí na telefon, tím se myslí, že vám někdo zavolá. I zde sledujeme sekundární konverze, a to třeba stažení katalogu nebo zaujetí obsahem nebo přihlášení k odběru newsletteru. Je důležité, abyste si vy sami dopředu určili, které konverze jsou pro vás primární a které sekundární. Tím tomu dáte prioritu. A když bych měla uvést příklad, tak třeba u nás, jako firma Marketing PPC, tak pro nás je samozřejmě primární konverze, když někdo vyplní poptávkový formulář, ale zajímá nás současně, kolik lidí se přihlásí k odběru newsletteru. Takže tuto konverzi máme označenou jako sekundární a sledujeme ji také. Tak, strategie nabídek pro vyhledávací kampaně. V praxi se setkáme s celkem 9 nabídkami a my jsme tady jich použili teda méně, nejčastěji používané a pak ještě ty strategie, které jsou méně používané. Takže začneme těmi, které jsou nejčastěji používané. Jednak je to ruční CPC, to znamená nastavení ruční ceny pro kliku. Tato strategie nám dává největší kontrolu nad útratou, protože vy sami si zvolíte, kolik chcete za kliknutí utratit. Nevýhodou je, že ten účet nebo tu kampaň musíte pravidelně kontrolovat a procházet. Proto se tedy nehodí pro inzerenty, kteří zapnou a o nic se dál nestarají. Cílová návratnost investic do reklamy neboli ROAS je vůbec nejlepší, co se týká e-shopu, ale je tam podmínka. Potřebujete minimálně 50 konverzí měsíčně k tomu, aby fungovala. A zde nás zajímá právě hodnota konverze. Tady je potřeba, abyste pochopili, jak ROAS správně zadat, protože v ad se zadává jako procento, takže pokud máte spočítáno, že jste ziskový například při ROAS 300%, tak to vlastně znamená, že jedna koruna vložená do reklamy přinese 3 koruny na obrat. Pokud se ptáte na správnou hodnotu, tak ta samozřejmě neexistuje. To záleží čistě na vás, jak si to spočítáte. Ale pozor, pokud zadáte příliš vysokou hodnotu ROAS, tak se provoz kampaně výrazně sníží nebo úplně zastaví. Takže ono i tady to nastavení ROAS je potřeba dělat s nějakým citem a nějak to třeba i za začátku odhadnout, aby se vám ta inzerce vůbec rozjela. Další strategií je cílová CPA, neboli cena za akvizici, neboli konverzi, kde vy si nastavíte, kolik jste ochotní zaplatit za jednu konverzi. Čím nižší částku zvolíte, tím teoreticky vyšší zisk za jednu konverzi, nicméně počet těchto konverzí bude klesat. Pokud nastavíte příliš nízkou hodnotu CPA, tak se může opět stát, že se kampaň zastaví. Tato strategie se úplně nehodí pro e-shopy, protože sleduje jen počty konverzí jako takových, ale bez ohledu na jejich hodnotu, což je přesně situace, kterou u e-shopu nepotřebujeme. Tak čtvrtou nejčastěji používanou je maximalizace počtu kliknutí. Ta je z našich zkušeností sice nejméně používaná strategie, ale v případě
menších e-shopů, které mají jednotky konverzí měsíčně, tak tato strategie je naopak velice vhodná. Google se snaží za stanovený rozpočet přinést co největší počet kliknutí. Možná si myslíte, že za co nejnižší cenu, ale to bohužel není pravda. Takže tato kampaň nebo tato strategie se hodí, když rozjíždíme novou kampaň. Dále se hodí pro inzerenty, kteří z nějakých důvodů nemohou měřit konverze, ale stejně tak je potřeba na to dávat pozor, protože v praxi odlišné vyhledávací dotazy a reklamy potřebují zpravidla jinou nabídku za kliknutí, takže je potřeba to prohlížet a pravidelně procházet. Pak tady mám ještě uvedené tři méně časté, se kterými se taky setkáváme a je potřeba tady zmínit. Tak ta jedna je maximalizace konverzí. Ta se hodí v případě, že pro vás všechny konverze mají přibližně stejnou hodnotu. Google se zde snaží vyčerpat denní rozpočet, proto je tato strategie velice zrádná v tom, že se dá velmi snadno utratit spousta peněz bez dostatečného počtu konverzí. A další věc je, že Google ignoruje cenu za výsledek, takže opět doporučím kontrolovat, aby tato strategie nebo kampaně, která ji používá, nebyla ztrátová. Maximalizace hodnoty konverze. To je strategie, která je vhodná pro e-shopy, a to pro takové e-shopy, které nemají dostatek konverzí, aby mohly využít ROAS. Je potřeba ji kontrolovat, protože Google je úplně jedno, jestli je kampaň zisková nebo ztrátová. Vy zadáte nějaký denní rozpočet a on se snaží přinést co nejvíce peněz. A konečně poslední z těchto uvedených je cílový podíl zobrazení. To je strategie, jejímž cílem je ukázat reklamu co největšímu počtu uživatelů a současně není zde úplně nutné mít nastaveno měření konverzí. Tato strategie se hodí zejména pro inzerenty s obrovským rozpočtem, který vnímají jako akviziční kampaň a je zaměřená na budování povědomí o značce. Tak, to byly ty strategie. Věřím, že teď z toho máte úplně zamotanou hlavu. Ale nebojte, ještě jsme tady udělali takový krátký jenom výcuc, jaké teda jsou nejvhodnější strategie pro e-shopy. Tyto dvě jsem zde uvedla, je to ROAS a je to ruční CPC. Je potřeba, abyste si možná zapamatovali jednoduchou věc. Pokud máte minimálně 50 konverzí měsíčně, to znamená 50 a více, pak vyzkoušejte ROAS. Pokud máte méně, neuděláte chybu, když zvolíte ruční CPC. A co se týká ostatních webů, tak jsou nejvhodnější strategie cílová CPA. Opět, pokud máte minimálně 30 konverzí měsíčně, tak otestujte a pokud máte omezený rozpočet a máte čas a chuť pravidelně kontrolovat, tak vyzkoušejte maximalizace konverze. Nejčastější chyby. Já jsem ty nejčastější chyby pojímala podle toho, jednak na co se nás vyptáte, naši fanoušci, naši sledující, naši klienti, a také z toho, protože už myslím druhým rokem nabízíme audit Google Ads a S-Click kampaní zdarma, tak jsem vycházela i z těchto podkladů. Takže myslím si, že máme dostatek už dat i tady na toto, aby jsme o tom mohli mluvit. Tak s čím se nejčastěji setkáváme, kde se nejvíce chybuje. Myslím si, že nepřekvapím, je to měření konverzí. Často se setkáváme s tím, že se buď neměří nic, anebo se měří úplně všechno a člověk se v tom potom ztrácí, protože ty konverze nemá oddělené právě jako primární, sekundární a pak je velmi těžké teda zejména u webů, ne u e-shopu, tam je to jasné, že se měří hodnota konverze, ale u ostatních webů jako určit, na co teda tu kampaň budeme optimalizovat. Správná strategie nabídek. Někdy i právě menší e-shopy, které nemají dostatek konverzí, tak hned na rozjezd si pustí strategii ROAS a potom se diví, že jim to nefunguje. Je to v drtivé většině je příčinou právě to, že nemají dostatek těch konverzí, takže toto bývá taky častá chyba. Nastavení kampaní. Tady se to týká toho, že se třeba setkávám s tím, že ta kampaň bývá omezená rozpočtem, což je věc, která není v pořádku nikdy.
U vyhledávací sítě mají klienti často zapnutou i obsahovou síť. Mají špatně zvolený jazyk. V případě, že dělají kampaně pro více zemí, tak je potřeba cílit na každou tu zemi zvlášť. Někdy to taky mají dohromady, všechno smotané. Klíčová slova a vylučující klíčová slova. Správné použití klíčových slov, když máte vyhledávací kampaně, tak je velice důležité. Je to vlastně podstatná věc. Často vidíme použití klíčových slov ne ve volné shodě, nebo právě v té volné shodě. Někdy se setkáváme dokonce i teď ještě s modifikovanou shodou, která už nefunguje taky, myslím, 2 roky. Dejte si pozor na nízký objem vyhledávání, samozřejmě na skóre kvality, tematičnost v sestavách. Jsou to další věci. My o klíčových slovech máme na blogu tuším nejméně 3 články, kde to je velice podrobně popsáno, rozebráno, tak jestli vás toto více zajímá, podívejte se na to, protože fakt je to věc, kterou dost často klienti, nebo nejenom klienti, ale lidé podceňují a potom zbytečně utrácí. Vylučující klíčová slova. Pravidelně procházejte vyhledávací dotazy, vylučujte ty, které nesouvisí s tím, co nabízíte. Je to taková ta běžná práce PPC specialisty tady s těmito věcmi. A soulad se zásadami. Mnozí možná nevíte, že i v Google Ads existují nějaké zásady a někdy se také stane, že se reklamy nezobrazují z důvodu různého zamítnutí. Můžou být jednak úplně zamítnuté reklamy, jednak třeba omezené. Důvody můžou být například rozostřené logo, nebo že máte nefunkční cíl, nebo používáte nějakou ochrannou známku v textu. Tak to jsou další věci, které pravidelně procházejte a kontrolujte, protože se může stát, že právě se vám inzerce nevydává i z tohoto důvodu. Tak, teď se dostáváme ke krásnému téma a to je využití umělé inteligence při tvorbě kampaní. My tady máme pár ukázek. My nejčastěji používáme ChatGPT. Pro ty z vás, kteří jste ještě nikdy neslyšeli o ChatGPT, tak já jsem se schválně zeptala přímo ChatGPT. Napsala jsem prompt doslova, co jsi a co umíš. On mě teda odpověděl velmi zdlouhavě, tak já vám to jenom na mátku přečtu. Jsem digitální nástroj navržený k tomu, abych poskytoval rychlé, přesné a praktické odpovědi na široké spektrum otázek. A pak tady se samozřejmě rozepisuje samochválou, co všechno umí, že poskytuje odborné rady, technické dovednosti, kreativní tvorbu, praktickou pomoc. Funguje teda formou rychlých odpovědí, přesnost, adaptabilita. No, takového člena týmu by každý bral. Takže to jenom na úvod. A teď ukázky, jak jsme vlastně ten ChatGPT pro vás otestovali, nebo abyste si vy udělali nějakou představu, jak funguje. Tak, zadali jsme tam jednoduchý prompt. Vymyslí mi USP na 10 nadpisů pro reklamu Google Ads. A ještě jsem tam specifikovala, že nadpis v reklamě Google Ads má 30 znaků z těchto stránek a dala jsem tam URL na marketing PPC. Vidíte, že to bylo během 5-7 vteřin, nám vygeneroval prostě 10 unikátních prodejních argumentů, takže vidíte, že on ví, že USP znamená jedinečný prodejní argument. Jo? Vidíte, že on umí si vytáhnout vlastně z URL webu informace, takže toto je taková první ukázka. Další ukázka. Chtěli jsme, aby nám navrhl poutavý text pro banner do obsahové sítě pro prodejce dětské obuvi. Specifikovali jsme tam cílovou skupinu, specifikovali jsme tam banner a on nám vyplivl jak slogan, tak hlavní sdělení, výzvu k akci, dokonce nám i popsal ten obrázek jako takový. Pak jsme ho právě vytěžili na ten obrázek, protože ChatGPT umí generovat také obrázky. Takže jsme tam napsali, ať vygeneruje co nejrealističtější fotku, která bude znázorňovat veselé dítě s úsměvem, zdůrazňující, pečující, hravý tón. Takže nám ukázal obrázek. Filip, protože Filip velice rád zadává prompty v angličtině, ChatGPT samozřejmě umí češtinu, ale je fakt, že v té angličtině je pořád i ten výsledek takový přesnější a Filip potřeboval do nějaké německé reklamy, jak se řeknou psí
nějaké psí oblečky nebo něco, jak se to řekne, jako běžnou mluvou, aby to bylo srozumitelné pro Němce, tak i s tímto dokázal ChatGPT pomoct. A ještě tady máme pro vás takový bonus, že ChatGPT je taky výborný kuchař. Když mu tam zadáte nějaké suroviny a chcete, aby vám něco vymyslel, nějaký recept, tak tady nám hodil tip na grepovou vodku. Takže, a tady toto je teda věc, kterou taky používám, když potřebuji spotřebovat věci v ledničce, tak mu tam nahážu suroviny a on mi dá během několika vteřin tipy, co uvařit. Takže to je jenom taková vsuvka. No, máme tady už nějaké dotazy. Tak já teďko předávám slovo k Filipovi. A jestli se teda podíváme na ty dotazy, tak, musí být kampaně pro každou krajinu osobitné, keď například chceme cílit na celý svět, ale kampaně máme nastavené podle jazyka. Je to takto špatně, například cílení na svět, jazyk angličtina, klíčová slova, reklamy v angličtině. Jo, tak Filip. Já se k tomu trochu vrátím v té praktické ukázce, ale můžeme to odpovědět de facto hned. Cílit na celý svět, že bych tam dal prostě jenom jako celý svět a vybral jazyk angličtina nebo španělština, to bych teda nikdy neudělal, protože pokud tam dáte angličtinu, tak budete mít 95% kliknutí z Pákistánu, z Indie a z podobných zemí, kde ty kliknutí jsou prostě nejlevnější a v zemích, kde, na kterých třeba chcete cílit, se nemusíte vůbec zobrazit. Podobně ve španělštině, tak vám tam bude skákat, nevím, Peru, Bolívie, Kolumbie, protože tam to bude daleko levnější než ve Španělsku. Takže už jenom z tohoto důvodu my řešíme klienta, který má kampaně asi ve 44 zemích a máme k tomu asi 47 kampaní, protože pro Švýcarsko potřebujete 3 kampaně a pro Kanadu potřebujete 2 a tak dále. Takže většinou se snažíme mít, nebo většinou je to lepší mít pro každou zemi vlastní kampaň. Jednak teda i rakouská němčina, německá němčina se liší, takže i ty jazyky, třeba britská, že jo, americká, bývají tam, záleží, co prodáváte, ale bývají tam trošku odlišný výrazy někdy, takže chcete to napsat co nejvíc na míru. Mimochodem v tom fakt je super ChatGPT, protože když se ho tam zeptám, jak by řekl americký rodilý mluvčí něco a pak britský a pak australský, tak mi to dokáže říct relativně asi spolehlivě, rozhodně spolehlivěji, než bych to někde hledal na netu. A druhá věc je, že ty země budou mít určitě jednak teda odlišné nabídky za kliknutí, odlišné ceny a taky můžou mít odlišnou výkonnost. Takže v jedné kampani by se toto dělalo hrozně špatně. Teoreticky by to šlo, že byste si tam prostě nastavili třeba, já nevím, pro Indii minus 90% a pro Británii plus 10 a tak dále, ale docela těžko by se to řídilo. Já bych si to teda, pokud by to jenom trošku šlo, bych si to tačí rozdělil do samostatných kampaní. Jasně, když máte hodně malý web s malou návštěvností a těch konverzí tam budou třeba jednotky za týden, za měsíc, tak je lepší vymyslet nějakou jakože mikrokonverzi, něco, co se doopravdy děje. Takže my u nás na webu těch konverzí měříme hodně. Já v nastavení té kampaně budu ukazovat právě reklamu na náš web, protože koho jiného, abychom někoho nenaštvali, když mu budeme nastavovat reklamu a radit konkurenci. Takže my používáme třeba jako tu mikrokonverzi zaujetí obsahem. Já tam mám prostě v Google Tag Manageru nastavený, že pokud je ten člověk na webu alespoň x vteřin, myslím 40 vteřin a se scrolluje aspoň o 60%, takže to beru dobrý, tak toho člověka jsme nějakým způsobem zaujali a mám to jako mikrokonverzi, když pak třeba optimalizují to spíš na Facebooku, ale optimalizujeme, že máme tam třeba nové článek, vždycky hodíme na Facebook, tak tam nemůžu jako optimalizovat na konverze přes toho článku poptávky, jestli budou, tak to budou jednotky. Jo. Takže tam optimalizuji na zajetí obsahem. U e-shopu, pokud je menší e-shop a nejsem schopen optimalizovat na nákupy, protože jich příliš málo, můžu optimalizovat na třeba přidání do košíku, že jo? Nebo zase pokud přidání do košíku je moc, tak budu optimalizovat třeba na návštěvu po tom košíku se zbožím nebo třeba zadání dopravy a tak dále. Někdy zase, když dělám nějaký spíš jako akviziční kampaně na e-shopy, tak optimalizuji třeba jen na zobrazení produktu, že toho člověka navedu třeba do kategorie a pak měřím, kdo nejenom teda, že odešel hned z kategorie, ale šel se podívat na nějaký konkrétní produkt, tak to měřím. Takže určitě se dá vždycky najít něco, co má smysl měřit a když už vůbec nic jiného nejde, tak aspoň jde nastavit prostě přes Google Tag Manager, buď to, jak to mám já,
to zaujetí obsahem, anebo vlastně i dneska v Google Analytics 4, tam máte ten engagement, takže tam jenom v nastavení je v základním nastavení 10 vteřin, což je málo, to chce změnit třeba na 30-40, ale pak jako jde to měřit jenom tam, nemusí se nic nastavovat. Tak, tady mám ještě pak nějaký odkazy, to vám potom přijde v prezentaci a jo, jinak samozřejmě, pokud byste chtěli pomoci s něčím v marketingu, tak než se teda vrhnu na tu praktickou ukázku, tak můžete nás samozřejmě oslovit nebo na webu vždycky najdete nějaký odkaz, jak se k nám dostat. My teď na tu praktickou ukázku schováme kamery, abyste jako ty písmenka měli trošku větší, ale jakoby jsme tady, takže Kamča mi do toho třeba někdy skočí s nějakým dotazem, když něco si bude myslet, že nevysvětluji správně a když se někdo něco zeptá, tak možná sem hodí rovnou ten dotaz, nebo pak, jak jsem říkal, nakonec. Dobře, tady už dál nic není, takže já přepnu zobrazení a půjdeme na sdílení. Dobře, vidíme správnou obrazovku, vidíme. Tak dívejte se, dneska se teda budeme věnovat čistě jenom té vyhledávací síti, ale minimálně stručně na začátku se podívám jenom na nastavení konverzí a na publika, protože to potom je potřeba v nastavení použít. Takže pokud bych začínal od začátku úplně, napřed bych se musel teda podívat, jestli mám nastavený nějaký konverzní akce. Pokud konverzní akce nastavený nemám, tak se zamyslet, jakou konverzní akci si nastavím, že jo, to, co vám tam říkala Kamila v té teoretické části. Takže úplně hned na začátku bych šel a teda je dobrý, když třeba zakládám nějakou novou kampaň na nějaký trošku třeba jiný sortiment a tak dále. Vždycky je dobrý se podívat do těch konverzí a zkontrolovat si to tam, protože občas tam člověk něco zapomene, co tam třeba být nemá a tak dále. Setkáváme se s tím poměrně často. I mně se někdy stane, že tam prostě nechám nějakou konverzi jako sekundární, kterou jsem chtěl mít třeba primární a naopak, takže je dobrý se sem jít mrknout. Teď v tom relativně novým rozhraní, byť už teda asi půl roku, že jo, jsme donuceni, ale taky možná ještě všechno někdy tápeme, kde co najít. Tady je teda dobrý, když něco potřebujete najít a nevíte, kde to je, tak to vyhledávání docela funguje. Ale jinak teda, co se týká těch konverzí, tak ty jsou tady v cílech a v přehledu. A tady se jenom podívám, že tady mám nastavený nějaký konverze jako primární. My tady těch konverzí máme víc, protože si sem tahám z Google Analytics nějaký sekundární, ale jinak teda měříme na našem webu tady pro potřeby Google Ads, kde moc toho neutrácíme. My tam utrácíme tak mezi 0 až 4 tisíce za měsíc, protože daleko víc peněz dáváme třeba do Facebook reklam, kde propagujeme třeba hodně články, jak tady ten webinář daleko líp, jako se propaguje přes Facebook reklamy, potažmo přes nějaký organický posty, než přes placenou Google reklamu. A nicméně pro ty potřeby já tady mám nastavenou Google Ads konverzi a jak vidíte, my teda přesto, že nejsme e-shop, že jo, nabízíme jenom služby a co měříme za konverze, tak je jednak tady kliknutí na telefon, potažmo kliknutí na telefon kdekoliv jinde, kde ho máme. Pak je to tady poptávkový formulář, že jo, nebo když tady kliknete, tak se otevře ten stejný, to je asi tak ta nejdůležitější konverze pro nás, pak když někdo má jenom nějaký jednodušší dotaz, potažmo potom, když se tady někdo přihlásí k newsletteru, nebo když se přihlásí k webináři, nebo když si objedná něco cokoliv jiného, nevím, co tady teď Google, třeba CSS, když si objedná, tak to měříme taky jako konverzi a pak ještě teda měřím nějaké to zaujetí. A abych, když takhle mám, toto je hodně složitý, jako by se trochu zamyslet, protože samozřejmě poptávka, tak to je úplně to nejcennější, že jo, to je teoretický zákazník. Zatímco když někdo se přihlásí k odběru newsletteru, tak pokud bych vzal poptávka jedna konverze, odběr newsletteru jedna konverze, tak pak budu mít třeba 60 konverzí za nějakou dobu a jak moc zjistím, kolik z toho je poptávek, kolik je newsletteru, protože ta poptávka je pro ně třeba 50x cennější než ten odběr newsletteru. Takže nemůžu to úplně takhle měřit jednak jedné a já to tady teda řeším tak, že si sem posílám hodnotu konverzí. Takže když někdo pošle, a to je jakoby zcela vymyšlená, to není samozřejmě v penězích, ale já nevím, když někdo pošle poptávku, tak dostane 100 bodů, říkáme tomu body. Když se přihlásí k newsletteru, tak třeba 10 bodů. Když je to zaujetí obsahem, tak dostane třeba jeden bod. Jo? To teď nevím přesně, jak to mám, ale nějak takhle to mám odstupňovaný.
tím chci říct, že pokud měříte více konverzí, které jsou jakoby odlišné, nejsou si rovný a některé pro vás daleko cennější, tak se to dá vyřešit tak, že si tam budete posílat tu hodnotu konverzí. Byť to nejsou skutečně jakoby peníze, ale ta hodnota může být nějaká prostě hodnota pro mě poměrně, o kolik je jedno hodnotnější než druhý. Že? Takže já tady mám všechny ty konverze v jedné, jako primární tady mám, pak tady mám nějaký sekundární, který, jaký je rozdíl mezi primárním a sekundárním. Primární, pokud nastavím nějaký ty automatické nabídky, aby mě to Google se snažil třeba maximalizovat počet konverzí, tak on se řídí jenom těma primárníma. To, co má v sekundárních, tak to bude ten automat ignorovat. Mohl bych to samozřejmě přidat do primární a pak by bral v úvahu i tu další konverzi. A pak druhá věc je, že v tom sloupečku konverze tam zase jsou vidět čistě jenom primární. Ty sekundární vidím potom ve sloupečku všechny konverze, kde jsou jak primární, tak sekundární dohromady. Takže toto k těm konverzím, to teda mám zkontrolováno, že to tady mám. A pak teda ještě jsem říkal publika, protože to je velmi dobré do každé vyhledávací kampaně taky přidat. Takže to tady zase máme nástroj, je správce publik. A my tady už nějaký máme z minula, že je hotový, a kdybyste chtěli si vytvořit vlastní, vůbec neměli třeba kód na webu, tak vás to tady nechá i projdete si tím, že vytvoříte nový nebo publika nebo remarketingový seznam. A taky si se můžete nahrát vlastní zákazníky, kdybyste chtěli, pokud máte teda správně ošetřený podmínky na webu, že vám k tomu dají oprávnění, když vám odkliknou lištu. A takže my tady publika nějaká máme, pokud byste neměli, tak je potřeba dát kód na web a začít sbírat publika. Tak Kamilo, na ten úvod před přípravou asi všechno, zapomněl jsem na něco? Já myslím, že ne, že v pořádku. Tak jak jsem chtěla, aby si řekl ty konverze na začátek. Jo, my jsme se to včera s Kamilou zkoušeli a tam jsem právě, Kamila říkala, a musíš ale vysvětlit, co jsou primární a sekundární. Tak jo, my budeme teda dělat reklamu tady na tuto stránku Správa PPC kampaní, byť jako reálně na tuto stránku nemáme reklamu, protože Správa PPC kampaní, za to se platí, já nevím, 60 Kč za jedno kliknutí, což odpovídá tomu, že když pak teoreticky přesto přijde klient, který platí, vydrží u vás 2 roky a platí každý rok 10 tisíc, tak samozřejmě se to kliknutí může zaplatit. Byť samozřejmě potřebujete třeba 50 kliknutí na přivedení jednoho klienta, takže je to hodně peněz. My ty peníze radši věnujeme do toho, že propagujeme náš obsah a řešíme náš bezplatný obsah, takže máme trochu jiný ten systém sběru zákazníků, než bychom to tlačili přes reklamu. Do reklamy nedáváme až zase tolik peněz, ale máme jako doplňkovou. Což mimochodem bych doporučil jakoby všem, kdo máte služby, tak možná na začátku začít s reklamou, protože vám nic jiného nezbývá, dokud vás nikdo nezná. Ale potom hodně rychle se snažit přejít na jakýkoliv jiný systém sběru potenciálních klientů, protože vidíme to jak na službách, tak na e-shopech, tak reklama je rok od roku dražší. Těch počet reklam na tom webu ve vyhledávání je prostě omezený. Samozřejmě Google, proč by šel s cenama dolů, když nemusí? Proč by šel s cenama dolů, když pokud se rozhodnete u něj neinzerovat, nemáte až zase tolik alternativ, protože de facto, jestli ne monopol, tak skoro monopol. Takže ceny rostou, konkurentů přibývá, že jo. Ještě před pár lety tady nebylo Temu, tady nebylo Allegro, tady nebylo spousta jiných firm, takže je to čím dál složitější. Takže PPC reklama, pro někoho je to jakoby nutnost, protože pokud prodáváte zboží, máte e-shop, tak většinou v Google nákupech většina lidí prostě na to tam klikne. Ale pokusí se vždycky zakomponovat do toho marketingových strategií jiné formy propagace placené a neplacené. Takže ale zkusíme si zpropagovat tady tu stránku Správa PPC kampaní. Já jsem si tu už i nachystal, abych to nemusel všechno vymýšlet, takže jsem si nachystal i texty reklam tady. Takže jsem zadal do chatu GPT, vytvářím Google Ads reklamu, která povede na tuto stránku a můžeš mi prosím připravit nadpisy, popisy, aby splňovaly. A teď jsem konkrétně mu řekl, že bych to chtěl použít tónem, jaký používal David Ogilvy, že jo, ten byl známý, že šel takhle jakoby přímo k věci a ukazoval tam ty benefity a ne žádný fráze okolo. Samozřejmě vy si můžete, pokud máte nějakého oblíbeného marketáka, já toto docela dost používám, když právě potřebuju napsat třeba vlastně i tu stránku, kde vás lákáme na webinář, tak
jsem psal zase taky, jsem mu řekl, prostě toto bude program a obsah toho webináře, můžu mu tam nahrát i celý to PDF do chatu GPT toho webináře, té prezentace, a řeknu mu prostě, vymyslí mi na landing page 3 odstavečky, které budou hodně udatný, a chci, aby to bylo ve stylu, jak by to řekl třeba Dan Kennedy, což byl takový jeden zase marketák, nebo ještě je, který měl taky takový svůj svérazný styl. Takže tady mám něco teď připravený, samozřejmě v reálu bych to nepoužil, že bych to tam skopíroval, upravil bych si to, zamyslel bych se nad scorem kvality, co lidi budou hledat, co tam má konkurence, na to se podíváme, ale jenom, že umělá inteligence určitě pomáhá i při tomto být jako, zatím nás ještě nenahradí, jo, že bych jako napojil Google součet na umělou inteligenci a nemusel nic řešit, to bohužel ještě ne, bylo by to super. Bychom dělali pak to napojování, nemuseli bychom dělat nic jiného. Tak. Dobře, tak pojďme na novou kampaň, že jo, to můžu založit, buď to jsem tady na tom přehledu novou kampaň, anebo se prostě prokliknu tady do těch kampaní, do kampaní, a tam bych taky mohl, je to úplně jedno, odkud to založím. A teď jaký si tady vybereme cíl, ty cíle nejsou až zase tak úplně podstatný, pokud se spletete nebo vyberete jiný a pak si říkáte vlastně ne, tak se až zase tak nic moc neděje. Primárně vám tam nabídnou nějaká přednastavení, a některé třeba podtypy reklam, takže já nevím, kdybyste chtěli třeba mít typ reklamy na telefonní hovory ve vyhledávání, tak myslím si, kdybych dal návštěvnost, tak mi to tam ani nenabídne. Takže vyberte prostě ten cíl, což je vám nejbližší. My děláme reklamu na služby, takže potenciální zákazníci. A když jste e-shop, dáte prodeje, že jo, aplikace jasná, povědomí zvažování, to jsou to ve vyhledávání, myslím, ani by to nenabídlo. Takže i o to pak tady ty typy kampaní to dál nabídne. A nebo dáte bez volného cíle a taky vůbec nic se nestane. Tady si jenom teda zkontroluju, jaký tady mám ten cíl. Možná to ne všichni víte, teoreticky si můžete, pokud máte víc kampaní v účtu, tak pro každou kampaň si zvolit jiný cíl nebo jinou konverzi. Takže já můžu mít jednu kampaň, která bude optimalizovat čistě jenom na poptávkový formuláře, a jinou můžu optimalizovat třeba na to zaujetí webem. Dřív to bývalo, nevím, toto je... No relativně nový, už to bude asi rok, ale dřív to jakoby nešlo, dřív to bylo prostě, ty konverze byly čistě na údobní účtu pro všechny kampaně. Tak, já jsem si nechal tady potenciální zákazníky, tady si teda vyberu to vyhledávání a možná ještě, jo, tady Google občas nechce načíst to další tlačítko, takže to musím překliknout ještě jedno, už to tady máme, a možná ještě teda jenom zmíním, vyhledávání samozřejmě primárně pro firmy, které nabízí služby, jako jsme my, nemůžeme použít Google nákupy, co bychom tam prodávali. Pro e-shopy má smysl taky, ale spíš doplňkově. Já teda u většiny e-shopů, co jsem viděl, tak samozřejmě Google nákupy dělávají drtivou většinu obratu, někdy prostě i 90%, a byť tam to vyhledávání téměř vždycky nějaký mám, tak někdy to nemá smysl vůbec, někdy ho řeším jenom prostě v rámci Performance Max, nějaké to vyhledávání, a někdy na třeba ty nejdůležitější produkty u větších kampaní, tam z toho jsou i zajímavý obraty, takže záleží sortiment od sortimentu, ale chci říct, že pokud máte e-shop a vyhledávačka vám moc nefunguje, tak to může být celkem normální za předpokladu, že máte dobře nastavenou a nejdete po příliš třeba obecných výrazech. Tak, my si dáme teda návštěvnost webu, tady ty ostatní zprávy, formulář pro zájemce, prodejny, to je de facto jenom uspůsobený, že vám to tam dá to rozšíření reklam, nebo to, který vlastně vy si tam můžete přijat tak jako tak, takže tady ty 3 podtypy se snad ani v ničem neliší, možná zase ve standardně navržené strategie nabídek. A telefonní hovory, tam to je zvláštní typ reklamy, kde kliknutí na tu reklamu nevede na web, ale nabídne zahájení hovoru, funguje jenom na mobilech. Já jsem to testoval párkrát, byť teoreticky vypadá hodně zajímavě, protože když nabízím nějaké služby a chci, aby mi lidi primárně volali, nejčastěji prostě třeba nevím, instalatér, že jo, tak tam možná je jednodušší, že bych chtěl, aby mě přímo zájemci zavolali. Tak moc mi nikdy nefungovala, musel jsem tam fakt dát hodně, hodně vysoký nabídky za kliknutí, aby se vůbec zobrazovala. Ona se zobrazuje klasicky ve vyhledávání vedle těch normálních reklam textových, ona jakby taky vypadá jako textová reklama, ale má tam nadpisu telefon a kliknutí primárně nabídne zahájení telefonního hovoru. Tady můžu, nemusím dát web, když ho tady dám, tak mi to pak z něho nabídne nějaký
rovnou ty klíčové slova, takže já se tam skopíruju. Tak, kampaň si nějak pojmenuju, když mám jedno, je to celkem jedno, když jich mám 15, tak už se zamyslet, že abych se v tom potom vyznal, takže tady si dám zpráva PPC třeba, protože takovou tady ještě určitě nemám. No a v první fázi musím teda vybrat, na co se chci zaměřit, chci optimalizovat na konverze, že jo, to je, co říkala Kamila, konverze nebo cena za konverzi, u služeb nejčastěji, ano, řeším konverze, nebo na hodnotu konverze, to nejčastěji u e-shopu, potažmo teda u nás paradoxně taky, protože jak jsem ukazoval, tak já řeším i hodnotu konverze, a nebo pro kliky, což prostě maximalizace pro kliků, a nebo podíl zobrazení, že řeknu, chci být vidět v 80% případů. Toto jsem nikdy nevyužil, to bych fakt musel mít hodně velký rozpočet, protože jako by říct Google, že chci být vidět v 80% případů, by bylo hodně drahý ve většině odvětví. Co bych tak teď použil? Tak pokud jako bych by ten účet neměl vůbec žádnou historii, tak a měl bych menší rozpočet, tak bych na začátek optimalizoval na prokliky, nechal bych automatizovaný nabízení cen za prokliknutí a dal bych tady ale nějaký strop. Protože setkal jsem se i s tím, že Google velmi, velmi často ve víc účtech, když mu nedáte limit za proklik, to je konkrétně úrova strategie, jo, kde mám e-shop a snažím se, aby prostě cílit na návratnost investic, ale když jsem se podíval pak po nějaký konkrétní vyhledávací dotazy, tak tam byly vyhledávací dotaz, kde jsem zaplatil za jedno kliknutí třeba 180 korun, kdy v průměru platím 30, jo, prostě naprosto šílený. Takže Google fakt moc jako vy nevěřte, on si tam občas dělá, co chce, do jaké míry záměrně nebo nedokonalost algoritmu, to úplně chci posuzovat. Ale dal bych teda tady pro kliky limit. Pokud bych měl větší rozpočet, že bych věděl, že prostě pár desítek konverzí tam během třeba týdne budu mít, tak bych asi tady dal optimalizaci na konverze. Na začátku asi bych nedal žádnou cílovou, protože nevím teď, jestli za jednu poptávku zaplatím 100 korun nebo 1000, že jo? Takže bych tam dal nějaký rozumný rozpočet na to rozjetí, otestování a by mi přivedl co nejvíc konverzí a potom časem bych teda mu dal už nějakou tu cílovou CPA. Protože pokud za dva měsíce uvidím, že super, on mi sice konverze přivádí, ale jedna konverze stojí 5000 a já jsem mohl tam za ní zaplatit jenom 2000, tak bych to samozřejmě musel zkrouhnout nebo možná zjistím, že to pro mě vůbec nemá cenu ty kampaně. Ale u takových těch nejjednodušších kampaní na začátku maximalizace kliknutí může být, anebo teda to ruční, to potom bude muset se k tomu vrátit a přepnout to na to ruční, protože Google nás to už moc nechce, abychom to používali. Uvidíme, jestli nám někdy třeba nesebere úplně ruční nabídky za kliknutí, snad ne, protože pořád ještě mají svoje uplatnění. Takže já bych dal prokliky, dal bych tady nějaký limit. Jak jsem říkal, zpráva PPC kampaně je hodně drahý a tady si myslím, musím dát ten limit tak třeba 70 korun, abych si jakoby nějak rozumně zobrazoval. Pokud naprosto netušíte, protože je to nová kampaň nebo nový sortiment, nikdy jste to nepropagovali, tak ten limit slouží jenom jakoby pojistka. Jo? Pokud bych mu chtěl dát přesně, kolik chci platit za kliknutí, tak použiju ruční nabídky, ale tady ten limit je fakt čistě pojistka. Řeknu, dělej si tam, co chceš, ale prostě nechoď přes 70. Jo? Možná bych mu dal třeba i tady 100, pokud si myslím, že třeba průměr by byl kolem 60, aby tam byl zase nějaký prostor, když tam třeba přijde fakt člověk, který ho Google vyhodnotí jako zajímavýho, že třeba ví, že na mém webu už byl v minulosti xkrát, takže zrovna třeba hledá nějaké tady ty služby, což teoreticky Google vidět může. No a kdybych teda vůbec nevěděl, tak u e-shopu bych to nastavil nejčastěji mezi, já nevím, 2-10 korunama, většina sortimentu na ten začátek se do toho vejde a kdyby se mě kampaň nezobrazovala, tak vím, že nejčastěji je to proto, že jsem mu dal příliš nízké nabídky. Pokud tam nemám nějakou vyloženě chybu, co by to na mě křičelo. A u těch služeb tam hodně záleží služba od služby, tam úplně univerzálně nejdu říct, ale bývají samozřejmě dražší, protože ta služba, zejména pokud je takhle opakovaná, tak se za to platí víc. Tak, tady bych chtěl pouze cílit na nový zákazníky, to zase spíš pro větší klienty, jakoby když bych si chtěl nějakou strukturu, že udělají samostatnou kampaň jenom na nový zákazníky a vůbec nechtějí být vidět, aby ta kampaň byla vidět u lidí, kteří už někdy v minulosti na webu byli, že jo. Tady se to pak dělá tak, kdybych to chtěl, tak se musím nahrát nějaký to publikum.
buď to teda že kontaktní údaje nebo identifikační údaje mých zákazníků, anebo z marketingového publika by to taky šlo. Takže toto většinou nemám moc použití. Tak, co se týče tady toho nastavení, ty první dvě, obsahovou síť doporučuji vypnout vždycky, protože buď to obsahovku nechci, anebo pokud ji chci, no tak ji nastavím zvlášť. A nejčastěji teda pokud ji chci, tak ji nenastavím v Google, ale daleko radši v Eskliku v České republice, a nebo na Facebooku, na Instagramu, což jsou taky de facto svým způsobem obsahové sítě, myslím teď placené reklamy, protože ta Google obsahová síť podle mých zkušeností nefunguje dobře. Spousta prostě webů, které jsou nevalné kvality nebo vyloženě dělané jenom za cílem zisku na reklamách, takže já obsahovku v Google jsem tam občas otestuju a většinou vždycky dojdu zase k závěru, že to moc nemělo smysl. No a síť partnerů, to jsou nějaký další vyhledávače, který používají vyhledávací engine od Google, takže bude to jiná URL, nevím, kdo teď třeba ještě, jsou to jednotky procent. A v České republice, možná nevím, v Americe to bude jakoby větší, že víc třeba webu používá vyhledávač Google, ale já toto záleží, někdy to nechávám, někdy to vypínám raději, protože mám zkušenost z těch vyhledávačů, většinou bývají kliknutí nevalných nebo horší hodnoty a navíc tam u některých těch strategií se mi stalo, že a potvrdili mi to i na podpoře, že ty partnerský vyhledávače nemusí, já myslím, že to bylo zrovna té maximalizace kliknutí, že nemusí se řídit tím, co tam mám nastaveno jako maximální cenu za kliknutí a pak jsem tam měl daleko vyšší ceny za kliknutí, takže já to radši vypínám, pokud chci rozšířit záběr, tak to můžu zkusit zapnout, ale jak říkám, v rámci České Slovenské republiky to budou velmi nízké jednotky procent ten rozdíl. Tak, lokality, proč nedávat do jedné kampaně více zemí, to jsem říkal na začátku, takže tady jenom teda v našem případě na Českou republiku. Třeba na Facebooku, tam někdy cílím s tou naší reklamou, jak na Českou republiku, tak na Slovensko, například na ten webinář, protože tam je de facto my něco těm lidem jakoby nabízíme, pokud je to zajímá, tak nebudou už tak řešit, že tu reklamu mám češtině, protože stejně webinář bude v češtině, že jo. Ale pokud bych nabízel služby, tak i proto Slovensko by bylo lepší mít reklamy ve slovenštině, ideálně třeba i ve slovenštině, rozhodně ceny v eurech a tak dále. A to je velmi specifický případ, že jo, většina zemí tak blízko si úplně nejsou, jak Česká republika, Slovensko a i prostě ten Němec a Rakušák, pokud jim tam použijí, mám třeba zkušenost, že na vyhledávání někdy použijí úplně jiný výraz, jo. Je to samozřejmě nemoc častý, ale může se stát. Tak potom, co se týká tady tohoto, do jaké míry chcete, aby tu reklamu viděli i lidi, kteří zrovna nejsou na tom území, kde na které cílím. Jo? Takže já většinou s opatrností radši dávám toto a zejména teda se snažím být hodně opatrný u té obsahové sítě, u té vyhledávačky, ne tolik, ale v Google obsahovce, kromě toho, že za moc nestojí kvalita webu, tak je tam docela velký procento podvodných kliknutí. A tam se to snažím co nejvíc omezit právě tím, že chci prostě cílit jenom na lidi, o kterých prostě Google ví, že se většinou v České republice pohybují. Tady pozvat, kdybych chtěl reklamu na hotely, tak samozřejmě tímto si můžu to pokazit, když bude někdo v Polsku a hledat hotel v České republice, tak bych se mu nezobrazil, zatímco pokud nechám toto. Tak pokud někdo napíše v Polsku do Google hotel Česká republika, samozřejmě v polštině, tak Google ví, OK, projevil zájem o Českou republiku, můžu mu ukázat reklamu i na tento hotel. Takže tady většinou nechávám toto z opatrnosti. Stejně tak jazyky, většinou z opatrnosti nechávám češtinu, slovenštinu, ale ten jazyk se bude podle toho, v jakým jazyce používá dotyčný Google chat, takže já velmi často třeba používám Google chat v angličtině, tedy kdybych nechal jenom češtinu, tak se mi moje reklama vůbec nemusí zobrazit. Takže chce to zvážit. Pokud prostě mám zase strach, že nechci moc utrácet menší rozpočet, radši to vždycky omezím už co nejužší, abych to měl, takže čeština, slovenština a pokud mám větší rozpočty a spíš mi do toho oslabit co nejvíc lidí, tak dám angličtina, protože i ten člověk, nebo můžu dát i všechny jazyky, že jo, protože
i ten člověk, který má prohlížeč, já nevím, ve španělštině a vůbec nemluví česky a pracuje v Praze, tak pokud zadá prostě do svého Google ve španělštině něco španělský, můžou mu vyběhnout reklamy na český e-shopy, na 100% mu vyběhnou český Google nákupy a on dneska velmi pohodlně většinou si to přímo v prohlížeči může přeložit do španělštiny i ten český e-shop a dokončit nákup bez toho, ani byste měli e-shop nebo web v jeho jazyce, takže nemusí být úplně rozumný, zejména pokud třeba cílíte na klientelu z Prahy, kde je spousta cizinců, že ho pracují, tak nemusí být úplně rozumný to omezovat zase natolik. Dobře, segmenty publika, to je to, co jsme se dívali na ta publika hned na začátku. Tady je mohu vložit, nebo se k tomu pak mohu vrátit později. Počkám, až to tady Google mi domotá. Jo, a tady, jak vidíte, jsou nějaké segmenty, co jsou segmenty publika, že jo? Buď to jsou teda remarketingová publika, což jsou prostě seznamy lidí, kteří byli na mým webu, jak si to nadefinuju, za posledních x dnů. Maximálně je tam, myslím, nevím, jestli bylo 500 něco, ale většinou teda... 540 dnů, ale to nemá moc smysl, protože pokud byl na mým webu někdo před 500 dny a od té doby se ani jednou nevrátil, tak nehledě na to, že už asi xkrát vymazal cookies, takže to stejně Google už nebude vědět, tak i kdyby prostě tu cookies tam měl těch 500 dnů a teď se jakoby vrátí na web, tak to už stokrát zapomněl, že tady byl. Že? Protože kdybych sem chodil k nám na web třeba každý dva měsíce, tak se vždycky zase minuluje, takže publika nepoužívám většinou delší než 90 dnů. A když teda dělám čistě remarketing, tam ještě daleko kratší, ale tady teď se bavíme o těch publicích ve vyhledávání. A já se můžu přidat a toho, co tím mohu dosáhnout. Jednak teda jsou tady nějaká publika podle zájmu nebo podle třeba zájmu o koupi, co mi tady nabízí Google. Nevím úplně, proč mi nabízí domácnost a zahrada. Je možné, že jsem tady testoval nějaké reklamy, ale třeba reklama a marketing je publikum, který je pro mě celkem zajímavý, takže ho se můžu přidat. A tady ty ostatní, a tím, že jsem tady asi zkoušel i jiný reklamy, tak tady máme docela i všechno možný, ale třeba milovníci sociální, to je jedno. Nechám tady to jedno a pak bych teda ještě, kdybych se chtěl přidat nějaký to remarketingový, který jsem si už nadefinoval, tak si to tady můžu procházet a buď teda tady jsou všechna ta Google publika, anebo tady na základě vašich dat a tady se potom podívám třeba na návštěvníci webu a tam těch posledních 30 dnů nebo 90 dnů, můžu tam dát oba. A ta publika, když sem takhle přidám a nic dalšího neudělám, tak minimálně pomáhají Google v tom, že pokud mám nastavenou jakoukoliv strategii těch automatických nabídek, tak on se na ta publika může podívat a může si říct, OK, tak já vím, že pokud je ten člověk v remarketingovém seznamu 30, tak má třeba o 20% větší šanci, že udělá konverzi, takže mu navýší Google automat nabídku za kliknutí teoreticky. Stejně tak i tady to publikum, to nejsou teda lidi, kteří byli na mém webu, ale jsou to zájemci o reklamu a možná zase má být tady, jasně, my nic jiného než reklamu nenabízíme, takže kdokoliv bude hledat ve vyhledávačce naše služby, asi bude mít zájem o reklamu, ale dá se to třeba použít u nějakých jiných sortimentů, že tam zase přidáte nějaký publikum zájemců o něco, že víte, že mají zájem o ty vaše produkty a můžete pak jenom třeba sledovat statistiky, jestli se to publikum chová nějak jinak než všichni ostatní, co v tom publiku nejsou. Primárně teda, na co to publika používám já, pokud mám ruční nabídky, tak jim navýším nabídku za kliknutí, takže buď to mám statistiky, historicky se podívám, lidi, co jsou v remarketingovém seznamu, mají o x větší šanci, že udělají konverzi, plus většinou mají vyšší hodnotu objednávky. Takže u těch lidí, kteří jsou v remarketingovém seznamu, znamená to, že byli už na mým webu, znají mě, věří mě asi, tak je většinou rozumný navýšit u nich nabídku za kliknutí o řekněme 20, 30, třeba i 50%, uvidíte pak podle statistik, aby prostě když přijde na Google člověk, který mě nikdy neviděl, neznal a napíše tam třeba zpráva PPC, tak já vyběhnu třeba až dole na pátém místě, protože navíc nechci za to platit, ale když tam přijde někdo, kdo je v tom remarketingovém seznamu, tak já tam můžu říct, OK, navýším nabídku o 50%, a pak ta reklama vyběhne třeba na druhé pozici, prostě protože navýším nabídku a udělám to, protože vím, že ten člověk už u mě na webu byl a je větší šance, že třeba i pošle poptávku.
tady ty úpravy nabídek u publik nefungují u všech strategií, samozřejmě u těch automatických, třeba u ROASu, tam to nefunguje, protože tam si to dělá Google všechno sám, takže hlavně u těch ručních, u některých jiných to funguje. To je potřeba se podívat do nápovědy, teď to úplně z hlavy nevím, ale můžeme vám to pak poslat jako odkaz. No a to všechno, co jsem teď říkal, je za předpokladu, že tady nechám vybrat pozorování, což teda v drtivé většině případů nechávám. Pokud bych vybral cílení, tak znamená to, že lidi, kteří nejsou v některém z těchto publik, tak se jim ta reklama nezobrazí, byť použijí klíčové slovo, které tady v té kampani ve vyhledávání mám. Takže pokud jsem přidám klíčové slovo zpráva PPC a dal bych cílení a přidal do té kampaně tady ta tři publika, tak pokud přijde někdo, kdo není v těchto publicích, napíše zpráva PPC, reklama se nezobrazí. Pokud je v tom publiku a napíše zpráva PPC, tak se reklama zobrazí. Pokud je v tom publiku a napíše jízdní kolo, tak se reklama nezobrazí, protože by je v publiku, tak ale nepoužil klíčové slovo, které já mám v té kampani. Takže tím cílením v praxi, kde se to dá využít, já jsem zmiňoval, že třeba není úplně super cílit na obecnější dotazy. Řekněme, marketingová agentura, to je příliš obecný, nedělal bych na to reklamu s naším rozpočtem, jo? Možná, kdybychom byli nějaká mega agentura, která má na tu reklamu miliony, tak by to smysl určitě mělo, ale prostě ty máme omezené pár tisíc, na tu reklamu dáváme, takže na marketingová agentura platit za reklamu je zbytečný, protože to příliš obecný a ti lidi de facto, já vlastně ještě nevím, co ten člověk chce a co mu vlastně mám nabídnout, chce vůbec jako online marketing nebo offline marketing, nevím. Ale mohl bych si říct, OK, ale lidi, kteří jsou v mém publiku, to znamená už byli na mém webu, tam je to něco jiného, tam když bude hledat marketingovou agenturu, tak asi i by bylo fajn, aby nás jako viděl mezi prvníma, takže si můžu vytvořit kampaň, kde dám tady to docela obecný klíčový slovo a dám cílení a přidám sem to publikum, třeba na marketing 90 dnů jenom a tím budu cílit na ty lidi, kteří tady už byli. Ale bacha, jako tím cílením si to samozřejmě výrazně omezíte, nebudete se vůbec obrazovat lidem za to publikum, takže v 95% případů, když používáte publikum, tak chcete pozorování a výjimečně, pokud máte nějakou strategii a víte, co děláte, tak použijete cílení. Takže klíčová slova ve volné shodě. Tady to mám šedý, kvůli tomu, že jsem si vybral v těch nabídkách maximalizaci počtu kliknutí, ale kdybych vybral některou z těch chytrých strategií, jak tomu říká Google, takže třeba maximalizaci konverzí, tak by mě to tady nechalo zapnout. A tím bych řekl Google, že byť tam dám třeba nějaká klíčová slova i ve frázové shodě, takže má používat klíčová slova ve volné shodě. Jinak řečeno, měl bych tam všechna klíčová slova ve volné shodě, což teda rozhodně nedoporučuju. Neříkám nikdy to nepoužívat. Ta logika zatím je taková, že když se podíváte na vyhledávací dotazy u klíčového slova ve volné shodě, tak budou někdy naprosto šílený, jo. Nabízíte telefon Samsung a někdo hledá telefon Apple a zobrazí se mu ta reklama taky, protože prostě volná shoda. Někdo možná bude hledat ani ne telefon, jo. Bude hledat něco jiného Samsung, může se zobrazit taky. Google tvrdí tím, jak má o lidech hodně signálů, zejména o lidech, kteří využívají Google služeb a jsou přihlášení a když dělají nějaké hledání na Google, tak mají zapnutou historii a jsou přihlášení, tak Google ví, co hledali. Takže teoreticky dokáže odhadnout, že někdo chce koupit telefon Apple. Takže já pokud mám potom reklamu, a řekněme, já tam budu mít to klíčové slovo telefon Apple a dotyčný zadá telefon Samsung a řekněme, on hledá Apple, ale chce se jenom podívat, že předtím, Google ví, že předtím hledal Apple, teď hledá Samsung, jak chce se jenom podívat, co je tam jiného. Tak Google může říct, OK, my o tomto člověku víme, že on hledá telefon Apple a byť teď toto vyhledávání napsal ten telefon Samsung, tak ale stejně ukážeme reklamu na tvoje klíčové slovo ve volné shodě telefon Apple, protože víme, že ho patrně chce. Takže nějak takhle to jakoby funguje, ale jsem hodně skeptický k tomu, že to funguje tak, jak by mělo, co se týká návratnosti investic. Zatím, když jsem dělal pokusy, tak nic moc. A fakt to hodně sledujte. Když si tam necháte klíčové slova ve volné shodě, hodně to sledujte, protože Google využije jakýhokoliv našeho zaváhání, aby si odnázal víc peněz, než nezbytně nutný, protože musí nějakým způsobem
růst, že jo. Ono se těžko roste, když už mají skoro všechno pokrytý, takže vymýšlí další různé věci, jak růst. Tak, další nastavení střídání reklam téměř nikdy není potřeba měnit, leda, že byste dělali nějaký relativně sofistikovaný testy reklam, stavili proti sobě dvě reklamy. Toto je spíš pak takový pro pokročilý, když se vám tady ta práce navíc zaplatí, musí to být celá velká kampaň, aby to mělo smysl. Spuštění, ukončení má určitě smysl zejména u nějakých časově omezených akcí, teď třeba před Vánocema, vy třeba tušíte, do kterého data ještě dokážete dodat do Vánoc, pokud máte e-shop, tak si můžete, abyste pak ty kampaně nezapomněli nastavit, tak si tady můžu rovnou teď dát, že třeba, já nevím, 18.12., aby se kampaň prostě stopla a nemusím mít strach, že prostě zapomenu ji vypnout a pak mě někdo bude nahánět, že proč, nebo budu platit za něco, když pak na stránce budu mít informaci, že už to nedoručíme. Takže na toto je to celkem fajn. Časový rozvrh ten většinou nepoužívám, zase u větších kampaní je dobrý se podívat na statistiky zpětně, jestli v některý dny nebo hodiny nemám daleko horší třeba cenu za konverzi. U většiny menších kampaní těžko odhadovat, kdy jako lidi jsou náchylnější k tomu neprovést tu konverzi. Třeba v noci je minimum konverzi, ale taky minimum vyhledávání, že jo. Takže když to vypnu na noc, většinou téměř moc neušetřím. Teoreticky bych to mohl vypnout na víkend třeba u nás, ale já zase nevím, jestli v neděli nemůžou lidi hledat, že se budou připravovat prostě na pracovní týden a budou zrovna hledat, si řeknou, jo, zítra si zavolat do nějaké agentury a budou to hledat v neděli večer, že jo, takže tady opatrně. A co se týče možnosti URL kampaně, to je pokud to chcete propojit s nějakým systémem úplně třetí strany, pokud máte nějaký CRM, do kterého potřebujete dostat parametry o kampaních, tak to se řeší tady. A značky, to tady teď asi přeskočím, to je taková obdoba vylučující klíčových slov čistě jenom ale pro značky, abych si tady mohl dát jakoby seznam značek zahrnout nebo vyloučit seznam značek, který já nevím, proč bych to teď dělal. Vyhledávání asi ne. Ale to třeba se dá použít v Performance Max, tam jde vyloučit ten seznam značek, pokud nechcete, aby vám Performance Max odchytával název vaší firmy, že jo? Protože se podíváte na statistiky Performance Max, ona může vypadat, že je úplně suprově, ale zjistíte, že třeba polovinu obratu vám dělá, když lidi hledají přímo váš e-shop, takže tam je pak dobrý to vyloučit. Ve vyhledávačce úplně nevím, proč bych to tady řešil. Jestli lze použít remarketingový seznam, třeba 90 dnů, také jako vyloučení. Že jako nechce vlastně, aby se ta reklama zobrazovala lidem, kteří už na webu byli. Vyloučit rozhodně jde. Ale asi ne tady v tom nastavení. Nebo takhle, v nastavení bych ho mohl přidat a teoreticky pak jenom ho přepnout na vyloučený, to si teď nejsem jistý. Ale jakmile dokončím nastavení kampaně, tak určitě se můžu pak ke kampani vrátit a vyloučit tam nějaký remarketingový seznam. Takže jde to. Stejně tak jde vyloučit třeba věk, že jo. My třeba nechceme, aby se ta reklama zobrazovala lidem do, já nevím, 18 let a nad, když jsou v důchodu, nad 65, tak můžeme vyloučit zase to spíš v obsahovce, v tom vyhledávání, když už nás někdo hledá, tak asi nás hledá z nějakého důvodu, že jo, ale třeba v obsahovce bych vyloučil, že nechci, aby nás viděli lidi v určitým věku. Takže na to vyloučení to pak ještě se k tomu vrátím, až to bude hotovo. A pak, když už se, je tady další dotaz. Ještě tady máme. Jo, reklamy zobrazovali u konkurenčních firem. Jo, jako myslíte, řekněme, já nevím, kdyby někdo hledal Aconvert, což je taky marketingová agentura, tak bych nechtěl, abych tam byl zobrazován. Nebo takhle, kdyby někdo hledal třeba zpráva PPC kampaní Aconvert, já budu mít klíčové slovo zpráva PPC a ve frázové shodě a tím, že tam někdo napíše ten název firmy, tak bych se taky mohl zobrazit a to nechci. To bych udělal pomocí vylučujících klíčových slov, protože ty mi přijdou jistější. Takže bych si do vylučujících klíčových slov dal všechny ty názvy firm, u kterých, pokud se vyskytnou v tom vyhledávání, nechci být vidět. A můžu to udělat i pro celý účet, nemusím to dělat po kampaních, ale můžu to dělat na úrovni účtu. Dobře. Tak, teď tady teda máme, teda tvoříme reklamní sestavu, kterou si tady můžu přejmenovat nebo přejmenovat kdykoliv v budoucnu, to je celkem jedno.
kolik potřebuji reklamních sestav, že možná se zeptáte. No, teoreticky vám stačí jedna na všechno, ale není to úplně ideální, protože řekněme, pokud bych chtěl tady propagovat služby, správa PPC kampaní a vedle toho správa Google Ads kampaní a správa Facebook kampaní a nastavení S-click reklam třeba, tak byť jako tematicky je to hodně podobný, tak úplně nedokážu všem těmto dotazům udělat reklamu na míru. Že jo? Idea by měla být taková, pokud někdo přijde na Google a hledá správu PPC kampaní, tak aby ta reklama mu řekla správa PPC kampaní nebo prostě něco, aby z toho hned pochopil, že to nabízíme. Protože pokud by ta reklama mu řekla správa Google Ads kampaní, tak OK, jsou to PPCčka, ale už je to trošku jako něco jiného. A pokud vedle mě bude reklama, která bude nabízet přesně to, co člověk hledá, tak spíš klikne na tu reklamu, která nabízí přesně, co hledá. Takže já se vždycky snažím dělat tolik reklamních sestav, kolik mám těch tematických okruhů, tak abych je prostě dokázal zejména do toho nadpisu nadspat a aby, když ten člověk zadá to klíčové slovo, který ta moje reklamní sestava obsahuje a zobrazí se mu reklama, tak abych měl tak nějak jistotu, že mu v té reklamě hned přesně odpovím na to, že si řekne OK, jo, tady ta reklama, vypadá to, že ti lidi nabízí přesně to, co hledám. Takže potom záleží konkrétně, jo, na to, jaký nabízím služby, produkty a tak dále, ale radši víc. Radši tady nejsem línej. Ono se dá relativně rychle rozkopírovat Google Ads editoru, pokud používáte. Pokud nepoužíváte, my vlastně jsme si říkali, s Kamčou už na to uděláme taky někdy nějaký webinář, to až příští rok. Protože ten je fakt super, že pokud bych si řekl, chci mít těch reklamních sestav tady třeba 5, abych jedna reklama měla prostě nadpis zpráva Google, druhá zpráva Facebook a blablabla, tak v tom editoru to rychle rozkopíruju a mám to během pár jednotek minut hotovo i vytvořených třeba 5 reklamních sestav, protože tam jen zmíním pár slov. Tak, teď teda to, co mi tady nabídl Google, tak je fajn jako inspirace, ale rozhodně není použitelný, jo, protože když to tak projdu, tak my máme stránku zpráva PPC, ta nic jiného tam neříká a tady mi říká Google PPC reklama, OK, ale ono je to sice podobný, ale vůbec to není, co ten člověk hledá, on tady ani nehledá zprávu, jo, on chce asi vědět, co to vůbec je třeba PPC reklama, takže to tady rozhodně nechci, jo, stejně tak Google reklama, to je natolik obecný, že kolik lidí, kteří napíšou Google reklama, hledají zprávu, já nevím, 5% plácnu. Takže tady toto všechno je velmi obecný. Google Ads 4, to vůbec ani neexistuje. To asi někdo, kdo nezná Google Analytics 4, tak napíše Google Ads 4. Zase toto nebude hledat člověk, který ode mě něco objedná. Možná školení objednají, to by mohli, neopřijou na webinář. Tak, ads reklama a tak dále. Takže já než abych toto tady školení googlat, jo, to je prostě zpravený úplně nesmysl, že mám zprávu PPC, jak mě může nabídnout Google školení googlat. Já, můj názor je takový, že samozřejmě čím víc klíčových slov tady máme, tak tím víc peněz z nás může Google vytáhnout, než zjistíme, že to nefunguje a začneme to řešit. Takže toto určitě ne, jo, ale tady ještě fajn, když tady dáte zpráva PPC tu službu a dáte aktualizovat, tak vám to pak zúží i na tu službu, že to nevezme příliš obecný z té stránky. Tak uvidíme, jestli to bude použitelný. Ale jinak, než to načte, tak já teda, když řeším klíčové slova, tak primárně prostě, co ta služba, že jo, zamyslím se nad samotnou službou nebo nad tím produktem. Většinou u produktu to jde napsat pár možnostma, že jo, protože ten produkt nejde popsat prostě 50 možnýma slovama a zase nechcete být moc obecní. Pokud prostě nabízíte, já nevím, Nothing Phone 2, tak nebudu se zobrazovat na mobilní phone a tak dále. Prostě je to ten Nothing Phone 2 a nic jiného k tomu jako moc nedá se říct, že jo. Takže tam je to celkem jednoduchý a jinak teda je dobrý se podívat na Google a zadat si to klíčové slovo, které mě tak napadne do Google, jednak se teda podívat na to, jaké reklamy tady vybíhají, protože bych určitě měl popřemýšlet, co do té své reklamy napíšu, abych vynikl, že jo. Pokud tady budu mít to stejné, co všichni ostatní, tak úplně nevyniknu. Pokud tady naopak budu mít něco nudnějšího nebo méně zajímavějšího, taky nevyniknu.
No, ale kvůli těm klíčovým slovům, tady je vždycky dobrý se podívat na to, lidé se taky ptají, tady občas se dá inspirovat i co vás třeba hned nenapadne, na co se taky ptají nějaký další tematický skupiny a pak je dobrý si úplně dolů a lidé taky hledají a tady vám třeba napadne zase něco z tohoto, co by vás úplně třeba nemuselo napadnout. No, teda to fungovalo, tak tady necháme jenom ty klíčové slova. Jo, tak OK. Tak mi to už udělal hodně užší, tady až možná příliš úzký, byť teda zpráva PPC, tak bych toho víc nevymyslel. Tak jo, tady na to vám jenom můžu ukázat. Zpráva PPC, kampaní, cena. Super zajímavý klíčový slova, pokud toto někdo napíše, tak vím, že chce tu službu, protože chce vědět, kolik stojí, takže na toho bych cílit chtěl. Zpráva PPC, kampaní, cena. To je úplně to stejný, jo. Dneska i přesná zhoda bere všechny podobný a přehozený a bez diakritiky s diakritikou, takže zbytečný, nemusím to tady mít. Zpráva PPC reklamy Google. Asi jo, protože byť PPC kampaně jsou širší, že jo, vedle Google je to, ale Google je, já nevím, 80%, vedle Google je to u nás Sklik, je to Microsoft Ads, je to i Amazon, tam má PPC reklamy, je to teoreticky i sociální sítě se dají brát jako PPC reklamy, když bereme ty placené reklamy. Tak ale pořád většinou PPC je skoro synonymum pro Google, takže můžu dát i jakoby ne zpráva PPC reklamy, ale klidně zpráva Google reklamy bych dal. Protože je to hodně podobný. A zpráva Skliku taky, většinou lidi Sklik berou pod PPC, takže zpráva Sklik, tady nemusím dát reklamy, protože Sklik je samo o sobě reklamní systém. Tady nemůžu dojít k mílce. Ještě bych tam teda dal jenom zpráva PPC, jo. A teď já teda na začátku bych dal všechny do frázové shody, protože jak jsem říkal, volnou shodu, tu bych tady určitě nepoužíval, tu používám spíš fakt, když pak chci jenom třeba fungující kampaň trochu rozšířit, že potřebuji větší záběr na začátek, jako asi ne. Teoreticky na vytipování nových klíčových slov, že bych použil úplně volnou shodu a dal tam velmi omezenou nabídku za kliknutí, abych potom z reportu vyhledávacích dotazů zjistil, na co se to fakt zobrazuje, co mě třeba vůbec nenapadlo, ale Google považuje jakoby za podobný a mohl bych to pak už jako klíčový slovo třeba v té frázové. A přesnou zhodu teď taky až zas tak už moc nepoužívám, protože ona se hodně blíží té frázové. Řekl bych, dneska je frázová to, co byla dřív ta modifikovaná volná a přesná je něco, jako byla dřív frázová. Takže jo, pak třeba nejdůležitější vyhledávací dotazy, ty, které jsou takový pro mě nejcennější, tam dám i v té přesné shodě i ve frázové. Tak nějak takhle bych to asi tady udělal. Obecně bych teda určitě nešel, jo. Když cílím prostě na stránku zpráva PPC kampaní, tak rozhodně musí to být zpráva a něco s tím PPC, anebo teda, jak jsem říkal, Google Sklik, protože to tady máme i zmíněno. Dobře, vytvořím nějakou reklamu, tady jednak kam ty lidi nasměrujeme, no určitě na tu konkrétní stránku, kde tu službu nabízíme, nebo kde ten produkt nabízíme, že jo, takže i u e-shopu. Já se snažím, když mám v té vyhledávací síti, mám třeba nějaký ty top sellery, tak to je třeba jedna reklamní sestava, jeden produkt, že jo, a pak má svou vlastní stránku a svou reklamu přímo na míru, kde můžu v té reklamě říct i dostupnost skladovou a cenu a tak dále, no varianty. Takže ne na hlavní stránku, byť třeba u nás by to asi šlo, protože je to natolik podobný, ta stránka té hlavní, ale stejně, radši to pošlu sem. Proč? Protože Google si tuto stránku oindexuje, že jo, když to řeknu lidově, očuká a podívá se, o čem tady ta stránka je, co tady mám za titulek, za nadpisy, o čem píšu. A kdybych to poslal na hlavní stránku, která se netýká vyloženě zprávy PPC kampaní, tak mi zhorší skóre kvality, že jo. Pro vás, kdo jste neslyšeli, tak aukce reklam, to znamená, když Google rozhoduje, kdo se zobrazí, která reklama a kolik za to zaplatí, tak on se podívá na všechny inzerenty, co něco nabízí a mají možnost se zobrazit a podívá se, kolik nabízí za kliknutí, ať už teda přímo oni nebo pomocí toho Google automatu, kolik se za tu reklamu tam bude nabízet v té konkrétní aukci. A jaký má to klíčové slovo, který by tu reklamu spustilo, skóre kvality. Skóre kvality je jednak kvalita landing page, té stránky, té cílové stránky, na kterou ta reklama vede, takže Google si ji porovná s tím klíčovým slovem, potažmo ještě lépe teda s vyhledávacím dotazem, co někdo zadá do Google a podívá si, jak moc to odpovídá. Pokud to odpovídá, tak dá nadprůměrné, pokud tak nějak na půl průměrné nebo může dát podprůměrné. Podobně je potom skóre kvality na očekávanou míru prokliku,
A pak ještě relevance reklamy. Očekávaná míra prokliku, to znamená prostě, když se podívá Google na té konkrétní pozici, jakou já mám proklikovost CTR, tak jestli jsem lepší, než když je tam konkurence na té stejné pozici horší a tak dále, takže mi taky můžu dát na průměr. A co se týká té kvality reklamy, tak tam je zase vztah, stejně jako je kvalita landing page, tak jestli ta reklama odpovídá tomu klíčovému slovu, potažmo vyhledávacímu dotazu. Skóre kvality může být 1 až 10, kde 10 je nejlepší. A když mám 10, tak za tu reklamu reálně potom platím daleko méně, než kdybych měl třeba 3. Takže skóre kvality, zejména u drahých klíčových slov, je hodně důležitý sledovat a snažit se vždycky být třeba aspoň na té 8, protože 10 není vždycky dosažitelná. A proto i toho člověka nepošlu na hlavní stránku našeho webu, ale přímo na tu stránku, kterou kdybych neměl, tak bych si tady přímo i pro tu reklamu vytvořil na míru. Což mimochodem Kamila si pamatuje ze včerejší ukázky, ta stránka ještě včera neexistovala, kde jsme nalákali reklamu nikoho na zprávu PPC kampaní, že jo, my to máme v přehledu služeb, takže já jsem ho ještě včera Kamilo vytvořil, abychom měli pro dnešní ukázku. Já jsem si právě říkal, no. Jo. Tak, takže máme stránku a jako je, to je jakoby realita. Kdybych já chtěl dělat reklamy na vyhledávací dotaz zpráva PPC kampaní, tak bych si i tu stránku vždycky na to vytvořil na míru. Byť bude třeba skopírovaná, bude mít 80% zhodného obsahu s nějakou jinou, která se týká třeba obecně zprávy online kampaní. Tak, zobrazovaná cesta, to je to, co tady vpravo v tom náhledu reklamy vidíte, to je ta URL. Jenom stop, ať mi tady furt nepřeskakuje. To doporučuji vždycky určitě využít, protože proč tady mít jenom doménu, když tady můžu mít i tu nabízenou službu, že jo? Takže já tady můžu mít ta zpráva PPC, se můžu minimálně dát, aby i z té URL bylo vidět, jo, týká se to přesně toho, co ten dotyčný hledá, a tady bych mohl dát ještě třeba ceník, protože lidi budou zajímat ceny, a pokud tam ceny máme, tak proč jim neříct, ano, je tam i ceník, že jo? Tak dobře, tady mám nějaký nadpisy, Google mi tu i nabízí nějaký docela nepoužitelný návrhy, v češtině to nic moc, v němčině, angličtině o něco lepší, že se tady občas trefí. Asi se to bude zlepšovat, že jo, ale zatím teda nadpisy spíš musíme vymýšlet sami nebo požádat GPT. Tady jsem si teda je nechal nějaký vygenerovat, abychom se tím nezdržovali, takže je sem dám. Mezitím třeba Kamilo, ty můžeš říct lidem, co bys tak jako dala do nadpisu? No určitě bych tam dala to klíčové slovo, na který se chci zobrazit. Stejně tak bych to dala i do popisu, protože se nám to pěkně vytuční v reklamě a ta reklama bude opticky taková větší, nebo větší, výraznější spíš, a bude tomu uživateli, pro něho to vlastně bude signál, že našel to, co hledal. Takže toto bych tam dala. A já osobně to vždycky dělám tak, že ty nadpisy se snažím teda vyplnit pokud možno všechny, ale co je důležitá věc, tak používám špendlíky, abych si vlastně zafixovala ty jednotlivé pozice, protože když to necháte na Google, tak tam je spousta kombinací a někdy se stává, nebo spíš většinou se stává, že potom ty kombinace nedávají smysl. Takže sice si tím uberete tu sílu reklamy, což je nahoře takové to kolečko, ale zase pro nás je důležitější, aby každá ta kombinace dávala smysl, takže toto je věc, kterou já třeba používám vždycky. Jo, děkuju, toto je hrozně důležitý, protože když se tady podíváte na ty kombinace, jo, pokud najít nějakou úplně hloupou, ještě sem teda napíšu třeba nějaký call to action. Jo, jednak teda vidíte, že tady v tom náhledu jsou vidět dva nadpisy. Teoreticky se můžou zobrazit 3, ale počítejte radši s tím, že se většinou zobrazí jenom 2, jo. Možná, když bych stál náhled na počítač, tak jich tady někdy budou i 3. Jo, a teď to je zrovna ten příklad, co říkala Kamila, přišpendlit, protože pokud bych tady dal takhle ty nadpisy, což jich tady mám docela dost, ale nepřišpendlím je, tak získejte více zákazníků, investice do růstu, jo. Tak jako co si ten člověk asi bude myslet, že nabízím. Je to naprosto nejasný.
Někdy tam fakt vznikají úplně směšný kombinace, když to nemáte přišpendlený. On teda Google jako říká, dejte mi co nejvíc nadpisů, co nejvíc popisů, nic nepřišpendlujete a o nic se nestarejte. Což prosím vás platí pro typického zákazníka Google, což znamená firma, která tam má třeba 1000 konverzí za den a ne my chudáci, co jako máme 1000 konverzí možná za 10 let. Takže pro velký kampaně, kde jsou hromady dat, toto teoreticky má smysl, protože dáte sem, co vás napadne a Google během pár dnů se naučí, zjistí prostě ano, větší proklikovost mám, pokud tento nadpis je jako první, je tento jako třetí a tento už nebudu nikdy ukazovat. Ale pokud s našima jednotkama kliknutí denně bych toto udělal, tak bych fakt čekal asi 100 let na to, než Google zjistí, který reklamy jak má ukazovat. Jo? Takže to nebudu čekat, raději se prostě ujistím, aby první nadpis ideálně přímo říkal ten produkt, co nabízí, nebo nějakou výhodu pro zákazníka. Zkrátka dobře, abych ho hned jako chytl tu jeho pozornost, že jo, nejlepší je tam fakt ta služba nebo ten produkt. Pak v tom druhým nějaký teda ten benefit ideálně a v tom třetím nadpisu třeba něco, ten zbytek, nějaká výzva k akci by tam ještě mohla být, třeba se vejde do druhýho nebo se vejde do popisu. Stejně tak popisy, ty se zobrazují, myslím si, může se zobrazit někdy i jeden, protože se pak zobrazují rozšíření. Občas jsem to viděl nějak divně, někdy se mi zobrazí jako jeden nadpis a pak v popisu vidím druhý nadpis a pak popis, takže někdy se to zobrazuje asi trošku jinak, než Google úplně říká. Ale zpravidla jakoby dva nadpisy a jeden popis berte jako bezpečně, že ty tam vidět budou a ten zbytek někdy jo, někdy ne, jo? Tak a teď bych si teda expert na zprávu PPC, to tedy tak vypadá jakoby nejlepší, to bych si dal na to první místo, aby prostě vždycky bylo jasný. A já teda můžu na to první místo dát víc, jo, což je i rozumný. Já třeba si říkám, no jo, ale třeba lidi chtějí toto, že chtějí optimalizovat, tak si tam dám i toto. A on prostě má 50 na 50, že tam může střídat na začátku tady ty dva nadpisy, jiný tam nesmí dát na to první místo a pak teoreticky, když zjistí, že z nich je výkonnější, tak ho bude ukazovat častěji. A nebo taky se bude snažit víc přizpůsobit ten nadpis tomu, co člověk bude na tom Google vyhledávat. Takže určitě jakoby má smysl mít těch nadpisů tam víc, než mám teď, ale nechat třeba na tom prvním místě fakt jenom přišpendlený dva nebo tři a na tom druhém místě je to o něco méně důležitý a třetí je celkem nepodstatný, protože se fakt velmi často nezobrazuje, takže tam to můžete i nechat odšpendlený, když tam chcete toho testovat víc. Ale minimálně první nadpis doporučuji asi snad vždycky, až na výjimky, kdy máte fakt mega kampaň, ale stejně většinou víte, co v tom prvním nadpise chcete říct, že? Tak doporučuji nechat přišpendlený. Nadpis většinou taky ten první přišpendlím, protože, jak říkala Kamila, tam se snažím použít to klíčové slovo nebo ten vyhledávací dotaz, jakoby to klíčový slovo nejblíž tomu vyhledávacímu dotazu, aby se stučnilo potom a ta reklama vypadá, nevím, jestli tady někde vidět, jo, tady vidíte PPC se stučnilo, zpráva PPC se stučnila, tak proto to má smysl v tom nadpisu, v tom popise mít, protože je to o něco výraznější. Tak, já tady teď odbočím, protože jsem mluvil o score kvality, takže Petr se ptá, score kvality nezrušili a to vám můžu ukázat, kde ho najdete. Dobře, tady mám nějaký klíčový slova a tady vidíte, tady mám ty tři složky score kvality, to znamená očekávaná míra pro kliku, nadprůměrná dojem ze vstupní stránky, nadprůměrná relevance reklamy, nadprůměrná, samozřejmě, protože to je brand, kde cílíme přímo na marketing PPC, tam to většinou máte nadprůměrný všude, nebo měli byste. Ale jinak to je dobrý hlídat a ještě by tady mělo být to skore kvality jako takovýto číslo. Jo, když tady je hromada těch sloupešků schovaných, takže skore kvality, no, vidíte, skore kvality a měl bych mít, doufám, desítky. No a mám tady 10 z 10, takže to je ideál. Jako desítky fakt dosáhnete, zejména teda u klíčových slov, co je značka vaší firmy. Jinak je to docela těžký, takže jako netrapte se s tím, pokud tam máte osmičky. Sedmička je taky ještě v pohodě většinou a šestka a níž, tam už bych si... Tři a níž, to klíčové slovo, pokud pro mě není fakt hodně důležitý, tak bych zvážil, že je tam něco špatně. Buď to, že mám špatně texty, reklam, špatně strukturu,
anebo musím vytvořit novou landing page, protože to už je hodně málo a zbytečně to pak přeplácíte, protože když bojujete s někým, kdo má skóre kvality 6, tak teoreticky on může zaplatit polovic, jo. Teoreticky tam v té aukci reklam nikdo neví, jak přesně funguje, ale to skóre kvality by mělo mít docela velký vliv na to, na které pozici se ukážete a kolik za to platíte. Takže ve vyhledávací kampani určitě bych doporučil na ně se občas podívat, zejména u hodně utrácejících klíčových slov nebo těch, kteří mají vysokou cenu za kliknutí. Tak, to je k tomu skóre kvality a teď ještě tady rovnou další dotaz k těmto nadpisům. Ano, ta responsivní reklama, že jo, dřív, když jsme ještě neměli responsivní reklamy a měli jsme reklamu, kde bylo napevno, naposledy myslím 3 nadpisy, 2 popisy, člověk chtěl vyzkoušet víc kombinací, tak v té reklamní sestavě musel mít víc reklam a pak je nechat proti sobě soutěžit. Dneska, jestli to má smysl, teoreticky to má smysl, řešil jsem to asi u jednoho klienta, kde se to fakt vyplatilo, kde jsou tak velký útraty, že každých pár procent zlepšení výkonu se jakoby zaplatí ta práce, jo. Takže jsem si tam vytvořil reklamu, která měla jenom čistě 3 nadpisy, přišpendlej první, druhý, třetí, to stejný popisy a vedle toho jsem si vytvořil ještě jednu reklamu, která měla jiný texty a zase jsem to přišpendlil, protože jsem chtěl mít porovnání mezi těma dvouma reklamama, přesně jak si povedou v tom konkrétním v té konkrétní posloupnosti těch textů, jak jsem to tam měl, ale jinak velmi málo používám víc než jednu reklamu v reklamní sestavě, protože když chci něco otestovat, tak to udělám spíš tak, že to testují tady tyto dva nadpisy proti sobě. Tak, pojďme dál. Teď tady máme nějaké ty, dřív se to jmenovalo rozšíření reklam, dneska se to jmenuje podklad. Jo, ještě poslední věc, já vám tady řeknu. Dívejte, když se to tady přišpendlím a nedám se mu úplně, jak si to Google představuje, tak on mi říká slabá síla reklamy. Když se bavíte s lidma z Google, tak někdo vám řekne, toto je úplně jedno, to můžete ignorovat, na nic to nemá vliv. Jiný vám řekne, jo, toto má vliv, když máte nízkou sílu, tak prostě ta reklama se třeba nebude tolik zobrazovat. I prostě, co vám řeknu, lidi z Google většinou se musí člověk potom ověřit v praxi, protože ne, že by to říkali schválně, ale myslím si, že ani tam ty informace úplně tak neproudí a že jakoby skutečně znalosti bude mít někde nějaký technik, který to asi úplně všude potom nezdílí, nebo jako ti lidi, kteří, se kterými my se bavíme, nebo ti lidi na podpoře mají těch informací daleko méně asi neúplný. Podle co jsem viděl nějaký větší agentury, co dělali testy, tak ta síla reklamy nemá naprosto na nic vliv. Ta je čistě jenom psychologická, aby nás Google sem donutil dát co nejvíc těch nadpisů a nepřipínat je. Protože jakmile už mám něco tady přišpendleno, tak už mi i sníží. Takže já se s ním vůbec nelámu hlavu za předpokladu, že ta kampaň jakoby funguje v pořádku a hlavně teda chci mít dobře udělaný text reklamy. Protože podle mých zkušeností síla reklamy nemá vliv potom na to, jak moc se ta reklama zobrazuje nebo ne. Testovali jsme i máme nějakou, kde konkrétní nějaká kampaň nějaké zemi najednou úplně umřela, tak jsme vyzkoušeli ty reklamy, dát tam fakt jakoby všechny nadpisy, popisy, nechat to Google, aby z toho byl happy a vůbec nic se nezměnilo. Ta kampaň z celkem polomrtvé zůstala celkem polomrtvá, takže... To úplně ne. Podklady jsou to další věci, které můžou tu reklamu udělat větší, což jsou, že jo, tady toto dole, toto není samotná reklama, ale je to site linky anglicky, odkazy, rozšíření odkaz dřív, dneska podklady, rozšíření odkaz, nebo jak to podříkají. Takže toto je jedno z rozšíření, tady se na jich moc dál víc vidět není. Jo, tady jsme tady dokonce vyběhli, takže... Vás přemýšlím, co je to za reklamu. No to je jedno. Takže my tady máme to rozšíření, že má odkazy, pak tady máte nějaké rozšíření o akci a pak tady je i ten možnost přímo kontaktu. Takže to je tyto věci si můžete vložit i tady. Obrázky. Použijte vždycky. Já tam mám vložený obrázky. Google se samozřejmě rozhodne, že většinou nebude ukazovat u služeb, že nemají moc přidanou hodnotu, ale pokud třeba nabízíte produkty, tam se zobrazují velmi často. Takže obrázky doporučuji úplně všem. Nic to jakoby nestojí. A pokud nemáte obrázky, tak můžete z Google databanky tam přidat.
název firmy, ten tam vložte, pokud ho nevložíte, on to tam pak Google většinou dá automaticky, takže to není až zase tak podstatný. To je tady toto, že se tady zobrazí marketing PPC a tím se tady zobrazí jenom web, tak možná, že si ho tam nevložili a Google to tam taky nevložil. Je tam asi lepší být název firmy, ale to je detail. Firemní logo zase, buď to, doporučuji se tam vložit, protože pokud to nevložíte, tak on si vezme většinou favicon a ten je tak malinkatý rozlišení, že to fakt škaredý, nebo může být, a to dosazuje tady do té bublinky kulaté, ten kulatý obrázek. Takže doporučuji, to můžete vložit na úroveň účtu a pak to nemusíte už řešit do každé kampaně, jakmile to tam jednou máte. Stejně tak odkazy na podstránky. Pokud mám v účtu třeba jenom český kampaně, ale de facto velmi podobný sortiment, můžu nechat odkazy na podstránky na úrovni účtu, ale je dobrý, pokud mám třeba dámský kola, dětský kola a pánský kola, tak je dobrý tam pak dát pro samostatnou kampaň nebo i reklamní sestavu to třeba individualizovat víc. Protože se to zobrazuje velmi často a někdy je to docela veliký, takže s tím má smysl si většinou vyhrát. Tak by z těch rozšíření vedle těch obrázků asi tak nejzajímavější, který zase doporučoval bych. Leda, že máte jenom jednostránkový web bez jakýchkoliv kotev nebo jakoby menu, tak tam vždycky nějaký dejte. To je docela velký. Google nějakým způsobem na to potom hledí i v té aukci reklam, že pokud tam někdo má ta rozšíření a někdo nemá, tak teoreticky ten, kdo je tam má, může být zase nějak zvýhodněn, zase nevíme přesně úplně jak. A jo, a jinak tady to ale klidně, já to tady většinou přeskočím a pak si je tam dávám třeba, protože už mám nějaký hotový, tak si tam dám až zpětně, nejčastěji teda přes Google Ads Editor, ale když to tady přeskočíte, tak to můžete tam potom vložit, to se ještě pak můžeme ukázat, kde. A ty další typy jenom projdu. Propagace, to je, když máte nějakou slevovou akci, to se jakoby hodně využije, zejména teď před Vánocema, že jo, vy tam můžete dát prostě na konkrétní produkt, že jo, teď mám do tolikátýho, nevím, do 30. listopadu, třeba teď mám slevu X% na nějaký produkt. Je to docela viditelný, vlastně u té naší to bylo vidět, my to tady máme nějaký ten CSS program 100% slevu, a že jo, když to máte nějaký produkt, tak to může zaujmout. Ceny v České republice nefungují, takže u nás můžete ignorovat, jinak je to zase pro e-shop, že tam se zobrazuje na mobilu u reklamy konkrétní produkty s cenou. Telefonní číslo, pokud má smysl, že vám lidi můžou volat, dejte vždycky, zvyšujete i nějak důvěryhodnost té reklamy a zejména na mobilu ten člověk na to může ťuknout a hned vám ji zavolat. Zprávy taky jako má smysl tam většinou dát, že jo, i třeba pro e-shopy býváme se lidi psat nebudou, ale budete to tak, čím víc těch rozšíření tam dáte, tím větší dáte jakoby Google najevo, že se o to staráte a může vás pak zvýhodit teoreticky v té aukci reklam zase. Některý reprezentant z Google mi řekl, že pokud jich tady nemám prostě co nejvíc, tak je to fakt špatný v aukci reklam. Někdo mi zase řekl, de facto to nemá vůbec žádný vliv, jenom jedině, že máme stejnou nabídku, stejný skore kvality s někým, takže vyberte si. Dejte sem všechno, co vám dá smysl a pak zbytek nechte na Google, ať ukazuje to, co ukazuje. Jako to, že tam nějaký, který máte přidaný, neuvidíte, je běžný. Některý se nebude zobrazovat třeba vůbec, stejně ho tam dávám. Výzvy, to jsou takový malinkatý popisky pod reklamou, to nevím, jestli to tady bude úplně vidět, ono je to jakoby hned za tím textem, takže to někdy nejde úplně odlišit od samotného textu reklamy, tady to asi doma nemá nikdo, ale zkrátka dobře, za tím textem jsou přilepeny další malinkatý textíky, takže tam je ještě dobrý dát něco, nějaký text, co nemám v té reklamě, ať se to neopakuje. Nejčastěji u e-shopu nabývá nějaký, že doručení zdarma a doručení do x dnů a vše skladem a tak dále a u těch služeb tam, nevím, nezávazná nabídka a tak dále, nějaký benefit navíc, 13 let na trhu třeba. Strukturované úryvky, to jsou nějaký přehledy, my tam máme třeba služby, tam si musíte vybrat z toho, co vám tam Google nabízí, takže třeba typy produktu tam jsou a tak dále, takže zase není to tam u té reklamy teď žádné vidět, ale je to prostě seznam třeba služeb. Formulář pro zájemce, to jsem vám ukazoval, jak jsem tam klikl na to rozšíření, že se otevře a můžou nám přímo lidi napsat přes ten formulář. Nevím, jak moc to využívají, asi úplně moc zatím ne, ale je dobrý to tam taky mít. Aplikaci, pokud máte aplikaci. Takže buď to teď, já to tady se tím už zdržovat nebudu, to jenom pokud žádný ještě nemáte, tak je tady, si můžete při tvorbě té kampaně vytvořit, anebo
Pokud je toho na vás moc, tak to tady klidně přeskočte a pak se k tomu dá vrátit zpátky a vytvoříte tam třeba potom časem. No, rozpočet, pokud máte už nějaké zkušenosti, co jste tam měli za kampaně, tak většinou budete vidět, jaký dáte denní rozpočet. Pokud naprosto nevíte, tak nastavte na první dny stovku. Cokoliv míň nemá moc smysl. Jako pokud nemáte aspoň stovku, tak bych asi úplně nedělal Google reklamu, protože i ta práce z toho, jako nemá smysl nějakých, jako nemá smysl, tak dobrý, taky mám prostě pár klientů, kteří tam utratí třeba 2000 za měsíc, ale to je spíš jen takový, že občas to něco přivede, moc to nebude mít efekt. A i kdybych věděl, že chci utrácet víc, tak stejně na začátek dám vždycky třeba stovku nebo 200, maximálně 500, protože se může stát, já nevím, v nabídkách se spletu o desetinou čárku, nebo tam zapomenu klíčové slovo ve volné shodě a když sem přijdu potom druhý den se podívat, tak by mi to neutratilo 10 000, že jo. Takže radši tam dám prostě nějaký rozpočet, který, kdybych udělal nějakou chybu, tak by mi to odpustil ten rozpočet, ne, že tam něco utratím. Tak, ještě tady máme dotaz. No, kdybyste použila klíčové slovo typu potřeby pro školáky, to je hodně, hodně obecný. Budete na to mít... Dívejte se, pokud ho chcete použít, dejte tomu hodně nízkou nabídku za kliknutí, protože potřeby pro školáky bude mít konverzní poměr třeba 0,5%. To znamená, budete potřebovat třeba 200 lidí na to, aby někdo koupil. Ani to ne, spíš to jsem ještě možná byl optimistický. Je to strašně moc obecný, že jo. Když už někdo hledá konkrétně penál přezůvky, tak tam už je to něco jiného. Tam už víte, co hledá. On ví, co dělá, co hledá. Protože potřeby pro školáky třeba se jde podívat, co ty pro všechno bude muset koupit, že jo. Takže když už hledá penály, a teď ještě určitě to můžete nějak asi jít i víc dopodrobna, tak tam už je to zajímavější. Takže jako pokud bych chtěl použít potřeby pro školáky, berete to jako akviziční kampaň, aby se o vás dozvěděli lidi, kteří o vás zatím neví. A pak je otázka, pokud to bude stát to kliknutí 8 korun, tak jestli není lepší ho za 4 koruny třeba získat na Facebooku, což asi byste mohli. Jo. Pokud ho neseženu nikde levněji a řeknu si, jo, chci dělat akvizici za 8 korun, tak pak má smysl i to obecný klíčový slovo v té vyhledávačce, protože ano, víte, že k vám přijdou lidi, kteří váš sortiment hledají, ale vy tady nevíte, jestli hledají zrovna to konkrétní, co vy máte skladem, co se jim bude líbit a třeba za cenu a tak dále. Takže je takový hodně obecný a těch lidí procentuálně z nich koupí daleko méně, než ti, kteří budou hledat konkrétně penály, přezuvky a tak dále. Takže může mít smysl oboje, ale s hodně odlišnýma cenama za kliknutí. Jo, to je vlastně to, co jsme, jak jsme si to minule včera Kamilo říkali, že je dobrý se ještě zamyslet. Berte to tak, že buď to máte nějakou historii a víte průměrný konverzní poměr vašeho e-shopu, anebo to bývá ten průměrný konverzní poměr, řekněme, zase blíží se to sortiment od sortimentu 0,5% až třeba 5%, tak nejčastěji. Řekněme v průměru 2%. Záleží samozřejmě, co ten člověk bude hledat. Ale pokud... Já si řeknu teda dobrý, takže 2% lidí koupí, takže najde nákup potřebu 50 kliknutí. Pokud to za to kliknutí platím 5 korun, znamená to 250 korun v průměru utratím, aby u mě ten člověk koupil. Pokud prodávám penál, který stojí 350 korun, no, tak si řeknu, to asi na tom nemám tak velkou marži, možná se to nevyplatí. Takže buď to budu muset snížit cenu za kliknutí a hold budu mít menší počet kliknutí nebo hledat nějaký úplně jiný cesty, anebo doufat, že ten člověk k tomu penálu koupí i třeba aktovku, a nebo doufat, že třeba za půl roku, kdy zase bude hledat něco dalšího do školy, že se vrátí a už ne tentokrát přes reklamu, protože ho mám v databázi a budu mu posílat super newslettery, aby se vrátil a nemusel za něj platit. Potažmo mě bude třeba sledovat na sociálních sítích, pokud tam mám superový obsah a tak dále. Takže je dobrý si udělat i tady ty kalkulace, jestli to, co platím za kliknutí, jestli vůbec má nárok se mi zaplatit. Ať už teda přímo v té konverzi, anebo tím, že ten člověk koupí k tomu ještě něco dalšího, protože vím, že prostě když někdo hledá penál, tak většinou něco třeba koupí a potažmo vím, že část těch lidí se bude ke mně vracet.
Takže jako může mít smysl i na to obecný, pokud vy s těma lidma potom nějak dál pracujete, protože jakoby lidi, co budou zadat potřeby pro školáky, budou na 99%, co se týká kliknutí a pak jestli koupí nebo nekoupí, jak udělají obrat, tak budou ztrátový na sebe lepším e-shopu. Je to prostě příliš obecný. Ještě tady máme jeden dotaz, já ho tady připnu. Jestli je dobrý nápad používat ve speciálních sestavách přesné frázové a volné shody? Jo, já si myslím, že to je už docela překonaný. To fakt mívalo smysl dřív, kdy frázová shoda byla skutečně frázová. Dneska frázová shoda nezáleží na slovosledu ani u přesné. Může mezi těma dvouma slovama třeba ve frázové shodě být klidně ještě další slovo a odchytne vám nějaký podobný varianty. Takže moc asi ne. Samozřejmě rozdělit třeba, pokud chci mít volnou shodu, otestovat ji, mít ji v jedné sestavě a ve druhé sestavě mít třeba frázový a přesný, může mít smysl. Já spíš to pak odlišuji nabídkama, anebo zkrátka, když mám nějaké ty automatické nabídky za kliknutí, tak jenom sleduju statistiky, jestli mi tam Google někde neutrácí víc, než by bylo zdravý, ale jako neodlišuju to v odlišných sestavách. Myslím si, že to už moc smysl nemá. Jo, a já jsem ještě říkal, že ukážu vyloučení publik. Takže my tady máme ta publika. Jo, a ještě vlastně vyloučující klíčová slova, že jo? Ty, jak jsem minule říkal Kamile, ty velmi šalamounsky Google nedává do toho průvodce nastavením kampaní, protože asi doufá, že na to zapomene. Vylučující klíčové slova jsou důležitý, nezapomínejme na ně. A tady teda jenom se podíváme, která ta publika tady máme, nemáme. Jo, to je vlastně to nový. Takže já dívejte, tady mám vybranou tu kampaň nahoře, zpráva PPC, to, co jsme teď vytvořili, a tady v tom levém si najdu publika a tady dole můžu vyloučit, jo. Takže můžu na úrovni kampaně nebo reklamní sestavy vyloučit nějaké to remarketingové publikum. Tak to už to bude. Tak jo, a mám tady toto publikum mám vyloučeno. Malé velikosti to teď bude ignorujeme. Musí mít ta publika, která používám ve vyhledávání, musí mít aspoň 1000 členů. Jo? Pro obsahovku stačí 100, ale pro vyhledávání musí mít aspoň 1000, aby se aktivovala a nesvítila tady to červeně. A tady jsou ta publika, která jsem přidal a tady jsem teď říkal, můžu zvýšit, třeba si řeknu, OK, tak ti lidi, co byli za posledních 30 dnů na webu, tak si zaslouží o 50% vyšší nabídku za kliknutí, protože tolik odhaduju, že o tolik větší šance, že uskuteční konverzi. Ještě ty vylučující klíčové slova. Jo, ještě ty vylučující klíčové slova, klíčová slova. Jo, teď je to všechno trošku jinak. Vylučující klíčová slova najdeme v klíčových slovech a kdybyste hledali vyhledávací dotazy, tak ty jsou tady, vyhledávací dotazy jsou tady. Dřív to bylo vedle klíčových slov, takže ty jsou tady nahoře. A ta klíčová slova mám tady a vylučující klíčová slova tady žádná teď nemám, protože jsme žádná nevložili, ale určitě doporučuji. My máme minimálně seznam takových těch obecných, typu kdy máte e-shop, tak si chcete vyloučit věci jako otvírací hodiny a servis, pokud neděláte servis a reklamace, protože to ať si lidi najdou na vašem webu, ale nechcete za to platit v reklamě, že jo? A teoretický kontaktní údaje, to jim taky vyskočí někde na webu, takže za to je zbytečný většinou platit, tak to je dobrý se zamyslet už při založení té kampaně, která klíčová slova jako má smysl vyloučit, jinak řečeno, pokud bych si tady dal třeba zdarma, že jo, tak někdo, kdyby šel hledat zpráva PPC kampaní zdarma, tak já, pokud budu mít ve vylučujícím klíčovém slovu zdarma, tak se na to nezobrazím. Takže já bych tady napsal zdarma, jo, na to nechci být vidět. A třeba nechci být vidět na školení, protože vím, že školení placený teď nenabízíme, třeba budeme, ale teď ne, takže tady dám do vylučení školení. Jo, a tady bacha, tady naopak ty zhody jsou. Tady to je velmi striktní, takže musím tady dát všechny tvary, to znamená, musím dát i školení, jo? Tady si to Google neřekne, jo, tak školení, to je to stejný. Ve vylučující klíčových slovech musím mít všechny tvary. Takže třeba školit, jo. Školit a tak dále.
My, abychom nemuseli být... No, Kamilo. No, jenom v jaké shodě to tam dáváš? Jo, shody tady taky fungují a zase tady ty shody jsou teda striktní. Pokud to je nějaký takhle... Vím, že je mi úplně jedno, co ten člověk tam napíše. Pokud to obsahuje zdarma, tak nechci být vidět, tak to tam dám ve volné shodě. Pokud ale bych třeba něco zdarma nabízel a něco ne, řekněme, zprávu SQL děláme zdarma, zpráva Google neděláme zdarma, jo? Příklad, není to tak. Tak tady vyloučím třeba jenom, já bych to vlastně taky mohl dát ve volné. Google zdarma, nechal bych ve volné, tím bych řekl Google, pokud ten člověk napíše ve vyhledávání cokoliv, ale bude to obsahovat jak Google, tak Ads, tak zdarma, tak to nechci být vidět. A nebo bych to prostě mohl dát do frázové shody. A pak by to bylo přesně, pokud někdo napíše Google Ads zdarma, já to tu mám takhle ve vylučujících klíčových, tak se nezobrazím, ale pokud napíše zdarma Google Ads, tak se zobrazím. Takže shoda záleží od konkrétně toho, co chci vyloučit. No a my máme vytvořený nějaký seznamy vylučujících klíčových slov, abychom to nemuseli vždycky kopírovat mezi kampaněma a klientama a tak dále. Takže máme nějaký předpřipravený. Například pokud je to e-shop, co nemá žádnou kamennou pobočku, tak vylučujeme všechna města a okresy, protože pokud někdo bude hledat, já nevím, klávesnice Logitech Praha, tak patrně chce jít někam si na prodejnu osahat, že jo, nebo prostě chce to koupit v kamenné prodejně, protože jinak proč by psal Praha. Takže tam to u e-shopu třeba je dobrý vyloučit města, okresy, aby pokud nemáte kamennou prodejnu, potažmo ze zbytku republiky, pokud nechcete, aby lidi jako hledali tady ty výrazy. A pak máme tady seznam nějakých obecných vylučujících klíčových slov, typu já nevím, tutorial, training, library, error, plat. Jo, hodně se je potřeba vyloučit, nebo by... U nás třeba hodně lidí hledali prostě práci PPC specialisty, když jsme tam měli na to klíčové slovo a školení a návody, tak to je dobrý vyloučit. My tady ten seznam někde máme. Má na Google Drive, tak to můžeme pak taky přiložit k té prezentaci, až ji budeme posílat. Tak, to je k tomu. A ještě teda tady Petr doplnil k těm přesným frázovým shodám mezi sebou vylučovat. Jo, já znovu, jako dřív to tak někteří lidi používali, podle mě je to dneska zbytečná práce, tím, jak ty automaty jsou čím dál chytřejší, byť jako znova zdůrazňuju, Google automaty rozhodně si vždycky najdou nějakou skulinku a nevím, jak moc záměrně nebo omylem, kde si vezmou daleko víc peněz, kde nemají, takže to doporučuji vždycky statistiky jakoby kontrolovat a automatům nevěřit, že mají na mysli jenom vaše dobro, patrně budou být na mysli i dobro Google a možná víc. Ale jinak práce takhle s těma shodama, můj názor je, že je to zbytečný to komplikovat a navzájem vylučovat, protože tím de facto nic moc nezískám. A dneska spíš to vyhledávání se pohybuje k tomu, že jsou to spíš nějaký tematický skupiny, než konkrétně ty klíčové slova. Tím myslím, jak fungují ty automaty, že pokud je to podobný, ale Google o uživateli něco už ví, tak mu ukáže reklamu, i když to úplně není to klíčové slovo. Takže někdy je lepší dát mu rozumnou volnost dozorem, si myslím, že dneska lepší, než ho příliš úplně omezovat. Tak, ty jo, 2 hodiny jsme tady. Kamilo, jsme to dneska... To je rekord, jako. A my se ještě nakonec můžeme lidem ukázat, já teda už přestanu asi sdílet. Každopádně, jestli ještě někdo máte dotaz, tak se klidně ptejte. No já obdivuju všech vás 31, co jste tady vydrželi. Fakt klobouk dolů, jako. To určitě. A taky děkujeme. Děkujeme za pozornost. Jsme rádi, že to neříkáme jenom tak na prázdné publikum, že nás někdo poslouchá, třeba z toho někdo něco má. Dobře. Tak děkujeme všem za pozornost, zatím žádný asi další dotaz není, možná co jsme nezmínili, tak se ptejte klidně i potom, když vás něco napadne v dalších dnech, tak buď to odpovězte Kamile, až vám rozešlu ty prezentace, anebo prostě kamila@marketingppc.cz, nebo na jakýkoliv kontakt, když na webu nám napíšete, tak vám určitě odpovíme a tady ty jednoduché dotazy, jako nikdy za to nic nechceme, takže to se nemusíte bát, že vám to budeme naceňovat. Samozřejmě budeme i rádi, pokud budete chtít někdy pomoct v budoucnu s PPC kampaněma, s online marketingem, pokud se na nás obrátíte, takže kontaktní údaje na nás máte.
Ještě tady máme dotaz, jestli pracujeme i pro firmy, které mají menší rozpočet 3,5 tisíc měsíčně. Jo, tam jako moc nemá smysl nějakou zprávu, abyste nám platili to stejný nebo víc nám, to, co dáváte do reklamy, ale má třeba smysl, že vám ty kampaně zkontrolujeme, jednorázově vylepšíme a k tomu třeba dáme nějakou konzultaci a pak se o to můžete starat sami. Nebo něco takového. Takže jako není to, že malým firmám bychom nechtěli pomáhat, jenom třeba nějaká další zpráva většinou se jim nevyplatí, ale může se jim vyplatit jednou za čas, že na to hodinu dvě mrkneme, potažmo nějaká třeba konzultace přímo na míru nad tou kampaní. Tak jo, děkujeme moc krát všem za pozornost a budeme se těšit za 14 dnů a nejspíš teda se podíváme na Canvu, jinak řečeno grafiku, jak ji dělat, jak ji používat na sociálních sítích a na reklamách. Naschledanou. Naschledanou.